Takže pánové, vítám vás na dnešní úžasné Arma 2 Party Game. Po více jak roce tady pořádám další a mám velikou radost, v jakém počtu, kolika lidí jsme se tady dneska sešli a ještě možná dokonce nějací dorazí v průběhu. No a mými dnešními spoluhráči tady jsou Lukas a Glorin. Čau čau. Hi there. Ano, dokonce se můžeme pozdravit ve hře, ano, ano, to je něco, co v Armě Trojice už neuděláte. A hi proti there. Nám tady hrajou Jonathan, Jazzman, Waffle.cs, Jonas a možná se k nám ještě připojí Roy.cz na stranu právě Blueforu. Jsme rozdělení do místnosti na TeamSpeaku, aby jsme teda pěkně komunikovali spolu. A budeme teďka tady na mapě Tákistán teda započítat režim CTI a uvidíme, k čemu dospějeme. My tady teda hrajeme za americkou armádu. A proti nám bude hrát pákistánská armáda. Tak, myslím, že všechno jasné. Glorin je tady trošičku začátečník v Armě dvojce, ale to nevadí. Všechno ho naučíme. Už jsme si tady postavili základnu, FPS jsou úžasná, hra může začít. Takže já to jdu oznámit Jonasovi, který je teda velitelem u pákistánské armády a já na něj mám Whisper na TeamSpeaku, takže se s ním teďka jdu popovídat. Takže Jonathane, oficiálně zahajujem start. Tak, pánové, vy teďka nasedněte tady do toho milého pana Humvee a vyražte, prosím, na Imarat. Já tam dávám rovnou waypoint. A začneme dobývat nejdřív ty dvě vesnice, které máme v týlu. Takže máte tam rozkaz dobít. Takže vyražte a já mezi tím tady ještě nakoupím nějakou techniku jako velitel a vydám se vám pomoct právě s nějakým Humvíčkem. A nebo možná rovnou koupím Striker, když na to koukám, to bude možná lepší. Majku, tak co, můžeme vyrazit nebo ještě? Chci nasednout. Ano, můžete vyrážet, ano, už jsme, už začínáme. Začínáme. No jo. Tak jo. Tak jinak, když na mě mluví Jonas, tak právě moji spoluhráči to neslyší, protože to je Whisper, takže nám byste věděli. A jo, mohl bych si nakoupit taky něco já za zbraně, že? Takže pro začátek si koupíme tadyhle Skara. Nějakým základním zkou... Ty jsi někoho přijel. Já jsem to slyšel, budu dělat, že jsem nic... Ne... Dobrý. Pánové, já ho teďka oberu o výzbroj a prodám ji na eBay, tím vydělám další peníze, takže prosím už to nedělejte. Ale na druhou stranu, viděli jste své straně nějaké penízky navíc, výborně. Dobrá práce. Dobrá práce, rozhodně. Jinak až se budete k tomu... Wow, Waffle už umřel, dobrá. Až se budete k tomu ne moje Imaratu... Práce, ne moje práce, ano. Až se budete k tomu Imaratu blížit, tak se někde schovte za horizont, protože tam můžou být i nějaký pick-upy, skulomety, statický obrany a podobně, takže dávejte si bacha, jo. Ty tádžikové místní tam rozhodně na vás budou nachystaný. Jaká je aktivační vzdálenost? Myslím si, že 800 metrů. Aktivuje se to jako fakt rychle na těch 800 metrů, že prostě to krosneš a do 5 vteřin tam jsou. Teda když má server dobrá FPSka, což by teďka měl mít? Tak jo, já jsem si chtěl koupit taky zbraně. Kontakt. Tím vlevo před náma. Ajíčka mimochodem nejsou nastavená, aby byla úplná ořezávátka, jo, takže jako fakt bacha. Tak, tohle chceme. Tak jo, ven. Jo, jsem venku. I když počkat, já ještě můžu si vlastně, jo. Kontakt 1-0-0. Já ty zbraně ještě zahodím, jo, protože já ještě vyberu rychle kufr tady svého vozidla. Dá se tu nějak... Když podržíš káčko, tak máš... Jo, jasně, kompas, jo. A když ho dvakrát rychle zmáčkneš, tak ho máš trvalé, ten kompas. Tak okay. Ještě tady rychle vybrakuju kufr. Tady za tím horizontem jsou. Tak rozumím. Se přidám do boje. Tak, protože to vozidlo může dostat zásah a vybuchnout, takže všechno to vybavení, co je v kufru, by bylo ztracené. Já ho raději prodám, ať jsou z něho rovnou peníze. A pak si prostě dokoupím ty věci sám. Tak, dobrý, takže zpátky ještě tohle. Dáme si rovnou upgrade, ať už se s tímhletím loadoutem respawnuju, to by pro začátek mohlo stačit. Teď potřebujeme nějaká AIčka, to znamená vezmeme si k sobě rozhodně ženistu a by mi mohl opravit vozidlo, kdyby se s ním něco stalo. A ještě si vezmu asi i toho medika pro jistotu. Tak, teď máme nějakou základní posádku, navíc teďka nemáme peňausky. Tak. All are Team Red. All get in that. APC. Tam tady šlo hořet náklad, co se s ním stalo? Trošku bojím. Tak. A vyrážíme za kolegama rychle podpořit. Jdeme dobývat co nejrychleji. To závod s časem, musíme mít víc vněz zabranej, víc prostředků, aby jsme měli lepší techniku než oponent. Měli jsme větší šanci vyhrát, protože teďka bojujeme proti přesile. Tady koukám, no, něco tam hoří v dálce. Se snažil připojit, ale pořád mu to asi nefunguje. Tak jinak hru hrajeme mírně modovanou, modpack.
je uveden v popisku videa. Takže náš cíl je teďka ten strong point? Nebo... Jo, buď ty strong pointy, to znamená ty čtverečky s tím protáhnou tu základnou, ty když dopijete, dostanete nějaký peníze a když umřete do 100 metrů od nich, tak se u nich můžete respawnout. A potom chcete zabrat samozřejmě hlavně tu hlavní budovu. Přičemž když držíte ty strong pointy, tak čím víc jich držíte v tém daném městě, třeba když to městečko nebo vesnička má 4 strong pointy, tak když zaberete 2 ze 4 a potom jdete zabírat hlavní budovu, tak ta hlavní budova jde jakoby zabrat o 50% rychleji, než kdybyste jen zabraný neměli. Oni mě nemají rádi. Jo, takže ty strong pointy, jednak v nich ještě můžete nakupovat i výzbroj. A hlavně teda se v nich můžete respawnovat, plus teda když je držíte, tak zabrání ty hlavní budovy potom jde podstatně rychleji. Pánové, jinak už se k vám blížím se Strikerem, jak to tam vypadá? Kontakty. A jedno vozidlo tady jezdí, nevíme co to je ani kde to je. Rozumím, to bude nějaký technikál, už mám spotnutýho na hide komandu. Možná mohl přepnout tu obtížnost na veterána, aby jsme tu neměli ty měřit látky. Pickup tady dole je bez střelce. Po dlouhý době to budeme hrát na trochičku easy mod. Ejčko nechce jet, výborně. Pickup je směrem... 1-9-0. Danger. Minus. Poměrně daleko. Až pod tím kopcem tam. Tak, jeden mínus, oj, nazdar pane, druhý mínus. A další pickup a kontakty jsou... Vidím, jsou tam potom tak. Dole další technikaly. No teda šatklízecí nákladák, ten už tady. Můžou tady být civilní vozidla? Ne. Oj, další. 1-7-5, myslím, že tam teďka Mike střílí, směrem zrovna. Tak štěstím došlo. Dobrý, řidič u dalšího technikalu. Pryč, jinak to jsou BTR 40 tyhle ty plechovky. Ten nákladňák nechce... vlevo je čí? Ten je náš, ten je náš. Ten tady už odklízí ty trosky, co tvoříme a vydělává tím trochu peněz. Jede směrem do města. Driver, no, on je trošku sebevražednej. Pozor, jo, pod palbou. Jo, ten je náš nákladňák, dobrý. Střílí tam něco s těžším kalibrem. Mike, snažím se to říct, jo, jezdí tam pick-up, no. Nevidím ho přes... A se mluví někdo to. Sorry, já jak mířím, tak nemůžu držet push to talk, jo, vidím to, řeším to. Když tak zkuste naproti zabrat ten další strong point, co je tam je. Jo, já jdu tam. Mělo by to být teďka relativně clear. Fast. Já se jdu postarat o ty technikaly, ale nechci jezdit moc blízko, protože oni mají RPG 7 a můžou mě tím docela dobře loupnout. Je jak ten nákladňák teda náš, nebo? Jo, ten tady odklízí trosky. Aho. A tím vlastně jako ulevuje serveru, protože je tu méně objektu. Takže nestřílat, jo? A Roy to zase koplo, jo. Dole jeden technikal. Technikal bez střelce. Na druhýho nemám výhled. Fast. Halt. Fast. Halt. Tam je jeden. Fast. 11 enemy man, 200 meters. 11 enemy car, medium range. Halt. 11 enemy car. Jeňáju. Oj, do pytle. Dorazil jsem ke strong pointu. Druhej ve střelce. Dobrý, to by mělo být off. A zabírám ho. Jo, tamhle je. Jo, a někdo si mě tady všiml. Jsem pod palbou. Oj. Pytle. Že mám toho inženýra. Jo, takže strong point je náš. Já nejsem z toho nadšenej. Tak, já jsem vybuchnul, bohužel mě trefili Stingrem. Tak se tady u vás respawnu. Jí nepřátelé tu fakt strašně moc, tyhle.
To bude dobrý masakr tohle. Dobrý, musíme držet strong point. Tyva, já možná ještě potom odběhnu pomoc Trojimu s těma fajlama, jak mu to píše. To bych možná šlo fixnout. Další bez střelce. Tu daleko. O, pekne. Tyva, tady je hrozně moc těch techniků. Já jsem říkal, že nám to nedají zadarmo. Já myslím, že poměrně daleko, jako neříkám. Krátka. Jo, jinak tak. Technikal, to říkáte těm obrněným vozítkům, co mají? No cokoliv, co je prostě, no, auto s lafetovanou zbraní. OK. Všechny, co jsem viděl, jsou bez střelců. Máme tady asi 5 pohybujících se kvělinů, který nemají střelce. Ale můžou vás zajet. Ten kličkoval dobře, ty. Top. To je větší ráže. Dobrý, dole už přijel náš Strider, jo? To už to tam začíná čistit náš. Tak zadýchanej. Já vezmu další zásobník, ať můžu potom rozstřílet ty motokopytle. Mohl by se postarat o ty vozítka, ty se navíc jak 100 metrů. Jo, ze severu, přijíždí, ze severu, pazar. To je docela jako do týlu. Jo, jo, oni to vzali zhora za ty cesty, nás objeli. Jo, počkat, sever je vzadu. Dobrý, jedno jsem trefil, řidič mrtvé, nějak to jede dál. Dobrý, druhý to dostal direct, tak je minus. To jsem vlastně dolů k druhému strong pointu u hlavní cesty. Dobrý, ještě sundám to druhý BTR-ko. All, return to formation. Se trošku umím s tím mířit, jo. No jinak město vypadá teďka poměrně čistě. No ta raketa je dražší jak to vozidlo, ale to jedno. Dobrý, postupujte dolů k ty hlavní budovy, já tu zůstanu na Overwatch. To tamhle vidím jeden kontakt. Jo. Je po něm. Dá se to doplnit munice u toho strongpointu? Jo, dá. Normálně zase jako bys nakupoval na základně, když jsi poblíž. Jo. Když jsem přišel ten striker a ten mě teda dobře trefil, ty strelou nebo co to bylo. Tak. Cool. Tam je. Nepočítaně jich, ty jo. Pohybu. Takový frajer nejsem. Tak, boom. Dobre, já jsem odbožil v tom, že zrovna tady to konkrétní vozidlo je naše. Ne, to nebylo naše, to byla dobrý, plechovka. Dobrý, tak já jdu teda postupovat směrem do města. Jo. Vypadá to, že jsme to tady docela předčistili. Ještě jsou tady nějaký hlášený nepřátelský jednotky směrem na ten jeho východ, tam v tým údolíčku, tak si dejte bacha, jo. A Jonathan to dostal. Já tady doběhnu k hlavní budově, lehnu si tam, ať to vám to pomůžu zabírat a půjdu pomoc Rojimu teda s těma fajlama, ať se sem může připojit. Jo. Jo, ještě tam jezdí nějaký technikál. Jo, vozidlo je směrem na východ. Ale ne ve střelce, zdá se. Jde zabírat, jo.
A na druhé straně u toho strong pointu je ještě hlášený nějaký nepřítel, nějaký statiky na druhé straně. Tam je strong point, no tam kam koukáš, tam je strong point a tam u něj někdo sedí u statiky, která kouká na druhou stranu. Než jsme my. Dobrý, jsem uvnitř, zabírám, lehnu si a jdu pomáhat Rojimu. Tak, dobrý, jsem zpátky, pánové. A vidím tam jeden pick-up, nějaký kontakty. Hlavně pěchotu. A, postupujete nahoru, výborně. Tam něco obrněného, ne počkej, to vypadá jak naše technika. Já si dávám rychlý přesun zpátky na základnu a budu velet. Rojimu jsem poslal data, tak by snad už mu to mělo fungovat. Spousta cílů tam je. Asi vás zase přijedu podpořit s tím strikerem. Tak, hodíme věci, ať to se rozprodáme z kufru. Du-du-du-du. Tak, nic lepšího zatím úplně. Ne, zase ho to vyhodilo. Ale dekan za něco jiného. Nějaká změna. Možná ho mu teďka se píše, že má špatnou verzi. Že se mu pouští místo Arrowheadu DLCčka. Ale už ví, jak má fixnout. Teď mi to skutku chybí VLSka. VLSko by se ti líbilo, viď, tady. Akorát, že my tu máme taková věc, říká se jí houfnice M119. A bude. Jednoho dne na ní budeme mít dost zdrojů. Tak se vyrabujeme kufr, ať máme čas nákladu na vozidlo zpátky. No, jakmile já postavím artilérii, tak to bude trochu lepší už. Jo. Ta pěchota na tu dálku je taková... Počkej, vlastně tady funguje raketa. Tak, střelec. Jak to, že je daleko. Oh, get in there, APC. Wow, oni jsou, ježiš, oni tam zůstali. OK, není dobrý. Tak, měli bychom ještě koupit zásobovací nákladňáky. Že půjdu trochu blíž. No co máme peníze, ať máme víc zásob. Tak a já potřebuju svoje AIčů. Myslím, že přežili celý ten tam fight. Zase tolik toho asi není. Minimálně teda nevidím žádnou techniku. Taky ne, taky ne. Roger, standing by. Team Red, stay alert. Two, Gunner, get in there, APC. Three, board that, APC. Tak, mohli by ale do mě nastoupit. Něco jako zadržení dechu nebo tak něco? Když držíš pravý tlačítko. Two, move 50 meters, 11 o'clock. Aha, okay. Ajíčka nefungujou. Move 50 meters, 11 o'clock. To nebyl dobrý nápad. Jo, ajíčka mají vlastní hlavu, co chtějí dělat, koukám. Team Red, move to 3, 8 o'clock. No can do. Tak jsem asi bez AIček. Nějak bugly, to dlouho netrvalo. Jsi tam najel s tím hambičkem? Řekněl bych, že je tady docela hodzo. Jdu už za váma jedu. Teď se moje AIčka odmítají spolupracovat, ale jedu za váma. Jej do nich trochu kopnu. Ano, nepotřebujeme zdravá AIčka, potřebujeme poslušná AIčka. Přesně tak. Ten hlavní bude ne. No já nemůžu ani rozpustit, já můžu leda poslat. Ne. Tak, dá se to se čistý. Bavil. Já se blížím. Jo, za chvíli by to mělo být naše. Tak vás aspoň naberu. Jakmile se mi zobrazí ten bar, tak už to zabírám taky? Jo jo, seš, jakmile je tam ten bar, tak seš už dost blízko. Jo. To funguje docela relativně z dálky. No, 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 jo, no, na nějakou vzdálenost zase 100 metrů k tomu už to myslím zabíráš nějak takto něco co. Tyjo, ty tam teďka dostávají docela. Jo, ale hrát prostě armu 100 FPS plus, ježišmarja, to je prostě takovej šok oproti té trojce. Jo, jo, taky Mutiáku, mám. Jej, to je tak plynulý, jej. Oj, to vybuchuje, oj, bo. A to termál? Má to termál.
Jo, a hlavně, mám tu termál, který vypadá jako termál, ne? To se teďka ve trojce za vtip. Wow, to... nevím, co se s ním stalo? Vypadá to, že ho něco... To zní jako něco v skutku zajímavé. Pouční hra. Waffle je zase mrtvej. Dobrý, pánové, je to tu zabraný, musíme si dát jenom pozor, aby jsme tu nenechali nějakýho nepřítele, protože nám to jeden nepřítel může zase zabrat zpátky, zapomenuté, jo? Takže já to tady ještě proskenuju termálem a jinak vás naberu a... nebo můžete už jít do hambíčka, no, sadněte do hambíčka a jděte teďka na základnu. Já to tady proskenuju termálem okolí rychle a když tak pojedu za váma. Hide hot. Tak počkej. Tak z toho mála, co jsem mohl vidět, asi OK. Jo. Když klikneš se shiftem do mapy, tak ti to tam dá bot, který vidíš i v normální... Jinak pánové, teďka bych zautočil na... Jo, teď otázka, půjdeme na Bastam nebo Rasman, jo? Bastard. Uf, Rasman je zajímavější k zabrání, ale bude to těžší, ale máme tam dobrou pozici na kopci, ale já bych chtěl spíš Bastam Falar, no uvidíme. Zkusíme Bastam na ten Rasman teďka najet, já se tam teda půjdu přiblížit. Rasman? Jo, pojedeme na Rasman. Jo, tak či tak na základnu teďko. Jo. Jo, tak či tak na základnu, já si tam dám fast travel a jdu zase zjistit, proč to Rojimu nejde. Ale to kliknutí se shiftem udělá tečku do mapy, ale nevidím ji ve hře. Vidíš takový Včko ve hře. Zelený. Jo. No, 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 je to takový nenápadný. Je ten marker vidět ale jinak než v té trojce trošku, no. Je to tohle? Tak dobrý, já jdu zase řešit Rojho. Tak, Rojimu jsem zase předal nějaký informace a vyrážím teda ze základny. Koupil jsem si nový ajíčka, naše zásobovací nákladňáky už generují peníze. Já teda zkusím udělat útok na Falar solo. A vám budu držet palce, abyste teda drželi se u toho Rasmanu. Já obejdu hlavně Bastam, tam by mohli totiž útočit naši oponenti. A ten Falar je trošku víc z ruky, takže ho zkusím jako první, protože když tam bude generovat mezi tím peníze jako město, bude to dobrý. Neby neměl být úplně nejvíc bráněnej. No, povídej. Co se týče toho Rasmanu, asi bych to vzal nahoru na ty kopce. Spíš než jakoby po té cestě přímo, tak spíš na ten kopec. Výborně. A myslíš tady ten kopec po levé straně? Ne. Ano. Jak tak tam mezi těma šutrama bude prostor, tak tam zajet. No, někdy se ho povede ještě dostat na... nepovede. Tak pánové, moje akce skončila, protože jsem obrátil Strider na bok, což jde enormně jednoduše tady, protože on je za to velice náchylný. Jsem úplně na to zapomněl. Vítejte v Armě 2. To nebojte, to sám s hambíčkem nastane, to ten striker je na tohle to úplně jako král, že on se trošku dloubne a je ano, na boku. My jsme nabourali do kamene, projeli jsme tím kamenem a pak jsme se vrátili tam, odkud jsme vyjeli. Jan Flip není, ten je ve Warfareu. Asi takhle nějak bych popsal naše zkušenosti a je to aktivní. Jo, tak já bych to asi nechal tady. Souhlas. Team Red, dismount. To se dá dělat, to jsem pohnojil velmi teďka. Pěkně. Dobrou příležitost, no tak Falar asi se třema pěšákama nedobiju. Jo, tohle už je trošku větší vesnička. Jo, tohle je jedna z hlavních jakoby tady těch měst, no v té oblasti. Hm. A znamená to, že obrana bude taky větší? Jo, jo, bude jo. Maximální, co je možná. Tak jo, zničili nám ty ajíčka, které nám tady měly pomoct. To bylo rychle, oni se respawnou a pojedou tam znova. Super. OK, tak tady toho je. Máme už ty minomety? Ne. Super. Já vím, já umím potěžit. Tvoje to, že se mi převrátil ten striker, se mi kam hrozně imobilizovalo. Jo, takže vidím i tank nějakej. Tam budou mít asi nějaký T-34 nebo něco takovýho, T-55, teď si nejsem jistý. No tohle bylo rozhodně modernější než T-34. Nějaká T-55. Nebo něco na ten způsob. No, možná mají T-72, když nejsem jistý. No ty umíš fakt potěšit, jako neříkám nic. Tak máte AP-4. Tohle vypadá jak T-55. Dáte. Au. Oni vědí, kde jsme.
Jo, oni vědí velmi dobře, kde jsme. Tak tady je to ostrý. A... Pane generále, my jsme tady těžce prděli. No jako já jsem tady v kopcích uvázel, jako v pěšky jsem tady teďka snažím přesouvat, tak... Doufám, že jsem si napustil dost vody do čutory, tyhle. Pekelně daleko. Pouště nemilá, ale není nekonečná. To no, třeba ty hory taky jako jsou docela nepříjemný, ježiši. No, na tohle už by to chtělo nějaký. Já vím, že jsem vás poslal na nelehký úkol, ale vaším úkolem v podstatě je se nějak proplížit tomu strongpointu a zabrat ho, protože pak můžete umírat a budete se respawnit. Ok, souhlasím, není šance na to, že bychom to tady vystříhali z dálky, na to nemám dostatek munice. No já myslím, že kdybys měl nekonečnou munice, tak ten tank tady tím pifátkem nezničíš. No i když tím raketometem, jako jo, asi, ale... Tak časem bys na něj vystřelil tolik olova, že bys ho zastavil, jako jo, ale... Tak on by časem tak stěžknul, že by to už nedával. Byl bys aspoň první v historii, který mu se povedlo to takhle jako vyřešit problém tanku. Jo, pozor, tam na silnici pickup. Beru si ten napravo, beru si ten nalevo. Já vidím jenom jeden, no. Počkej, ten další mám za horizontem. Dobrý, další kopec, jej. Fajn, bez střelce. Bez střelce, oba dva jsou bez střelce. A to se vyplatí. To se vyplatí, přátelé. Hlavně k tomu strongpointu potřebujete, jo? To byl tank. Mhm. Tank si rozhodl, že na mě pošle kanón. Ještě žiješ, nebo ne? Jo, žiju. Jenom jsem tak, jak si jako tak měl jako dobrý. kouřovou slonu, to je z prachu. Jo, pozor, další pickup, nebo co to je? Dobrý, kantáre. Uf. Teda jako pánové furt žijete, já se skoro divím jako jo, já jenom čekám, když se mi tady dá ten VP, že jste umřeli, ale už teďka jste na medaile jako jo. Další bez to, další bez střelce. 3, 2, 1, au. Jo, takže vidím strong point, ale ne, že by si mi tam zrovna chtěl jít. Nebyl jsi čirou náhodou takovej ten aktivní voják, co si sebou vzal smoky, co? Ne. Já si úplně nejsem jistý, jak tady na AIčka fungujou. Já jsem měl smoky, ale já jsem to prodal, abych měl místo na další raketu. Ale já mám s sebou 3 granáty, ale nevím, co to je za granáty. No tak to zkus. Jestli jsou to M67, tak dobrý. Dobrý, ten smoke jsem hodil reálně jako tak metr před sebe. Kdyby, no počkej. Musíš jakoby že jo, ty když klikneš, tak to hodíš pod sebe, když držíš, tak jakoby se víc napřáhneš. Čím díl držíš, tím dál házíš. Super. Tak ten třetí, poslední jsem hodil dál. Hele, dobrá to je práce. Fakt smoke. To je něco, co v Armě trojce nemůžeš udělat, jako nastavit si sílu hodu, no. Bez ISu teda minimálně. Tak tam házíš do země. Když ti potřebuješ pod sebe. Ale když to vezmeš takhle kolem té silnice, tak to docela jde. Jo, počkej, po cestě jede pick-up. Zapadni! Aha, to byly jo, naši. Tam byl střelec u statického kulometu. Jako fakt. Hele, jakmile zadáte ten strong point, budete mít nekonečnou munice a respawn, takže budete v klidu. A olovo versus tank. Ale pozor, jako ty zabereš ten strong point a najednou ti tam prostě nějaká dodášková služba klidně dodá i javelin, když na to přijde, jo, takže jako... let's go, tak to se mi líbí. Upřímně, javelin je fajn, ale to ten Carl Gustav je hodně dobrý, jako ty rakety jsou hodně účinný, lítají dobře. Je to teda neřízený, potřebuješ trošičku cviku, to jako umět použít, ale můžeš těch raket nosit hodně, běž to do javelinu nosíš jenom jednu, že jo. Ale zase když to pošleš, tak je to one shot one kill, no, když se to trefí. Jo, pánové, vy jste to fakt dali, jako dobrá práce, tyjo, dobrá práce. Možná ty Ajška tady, co s nám sem poslal něco dělat, místo toho, aby umírali. Hele, jako buď rád, takhle vaše krvé zásluhy jenom vaše. Jo, ale teď jsme trošku blízko. Krát to, že zase nemám tu raketu druhou. To furt nějak blbne. Já bych si mohl inventáři. Dobrý, AIčka zase vyletěli do luftu. Dobrý, vyřešeno. Kde je ten strong point? Ten je tam až tamhle. Ježiši. On je až tam za horizontem. Do pytle, tak tam nejdu. Já už vím, já jsem si ten raketom totiž nepřebyl předtím. Pojetím. Tak až vynaleznou raketu, který umí střílet ze vzduchu.
Jak ze vzduchu? Dobíjí ho to, že může dejchat. Ježíš. Okej. Okay. Jenom počkat, já když v tom menu nákup zbraní kliknu na doplň munici, tak musím to ještě nějak potvrdit? Ano, okay. Musíš dát OK. Jako tím to potvrdíš, dokud to jenom nedáš, tak to máš jako vybraný, ale nemáš to reálně jako koupený. Až když dáš OK, tak se ti to jako fakt jako potvrdí a máš to. Jo, akorát tady neví možnost OK, to je upgrade nebo? Upgrade. Ne, ne, upgrade je pro respawn, že se s tím už vždycky narodíš a on chce jo. To druhý, já nevím co tam teda je ta druhá, já si to nepamatuju. No, já používám upgrade, protože tam fakt zleva doprava tady vidím zavři, filtr, upgrade, doplň munici a zrušit. Takže. Počkej, já za chvilku dobrou taky strong point a řeknu ti to. Okay. Tak doufám. Au, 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 pomoc, pomoc. Volí, volí. Počkej, jak se to stalo? Můžeš mi lít toho nákupu a pomoct mi s tím ekvilinem, co je vedle strong pointu. A jo? Já půjde vidím, a jo? No, byl kousek za mnou, no já jsem byl jenom tady za těma pytlema z písku a on tam doběhl k tomu kulometu někdo. Dobrý, mám strong point, dám nákup zbraní, když dáš... Wow, máš pravdu, zavřít, zavřít, úplně to vlevo, tím to koupíš. Já to radši potvrdím. Jo, ano, ano, vlevo, úplně to zavřít, to je jakoby OK, sorry. Kde jsou ti nepřátelé, ty vole? Třeba možná nám obávat, že je to nějaký moc snadný tady. Papa. O, to je v kámen. Je tady nějaký fast travel? Je tady fast travel, ale musí to být mezi kompletně zabranýma zónama. Takže nejlepší fast travel je granát, jo? Ne, protože já jsem moc daleko. Ty vole, já jsem trochu toho střelce na to vozidlo. Vážně? Jo, to je taky dobrý point. Na tom strong pointu se můžeš respawnout jen pokud jsi do nějakého kolik. 200 metrů od něj? Do 100 metrů, myslím. Do 100 metrů. A do pytle. Do pytle. Enemy, man. Enemy man front one click. Jdeme na hlavní budovu. Enemy man grid 0590072. Covering, go. Že mě něco nepřekvapí zprava, tě. Na horách. V tom Humvee, co tam teďka skáče, je někdo z vás? Jo. Nice. Roji mi něco, Roji mi teďka něco psal, já se na to asi půjdu podívat, jen tady až jdu zabírat hlavní budovu. Oj. Pytle. Jich mnoho. Je, neprojdu. Tady. Já jsem si řekl, že prolon mým nepřátelské linie. Podařilo se ti to? Ano. Jsem těžce prdele, všude kolem mě jsou AIčka, pomoc. Tak, Roy to bohužel vzdal, zase mu to nešlo, i když to se jí reinstaloval. Má to prokletý chudák. Majku, slyšíš? Ano, já že mám to pocit, že jsem asi zraněnej. Máte normálně obranu v těch městech?
No, jako jsem tam tady nějaká je, jsem tam je tu jenom parajíček. No, dobrý, že víš, že máme stejné, víš, já se jen divím, jak je to málo bráněné. Žádné tanky jsme zatím nepotkali. Tak to je CTIčko, tanky v podstatě jsou jenom ve Warfareu na obranu. No, rozhodně někdo věděl o mě, že po mně. Co to zabrali? Dobrý, já jsem zabral Fala... Ty krá... Když se potkal. To nezdělo jako dokončená věta. Ne, já jsem viděl mýho maníka, jak vysloveně narval skar do nepřítele a poslal lidi dávku. Jo, oni neustále chodí furt tady k tomu statickému kulometu. Dost možná je to odsaď, kde mě zabili teďka. Někdo právě? Wow, wow, wow. Takže to je tak super, jak ten váš voják tady actually má nějakou fyzičku na rozdíl od trojky, bo já tady může dokonce usprintovat 100 metrů a nebýt zadýchaný, to jak... Tak... To tady je prej, yes. Jo, nabonzovali kolegové, dobrý. Někdo tu je. Man, position, 0, 5, 9, 0, 7, 2. Dobrý, Falar je náš a snad to taky zůstane. Team Red, stay alert. Wow. Pokračuju na Bastam. Spawne to hanvíčko. No, výborně. Když nám mývat těžké časy. Glorin taky. To není možné, tady zase někdo dobil k tomu stejnému kulometu a zase mě zabil. Mimochodem je to kulomet, co je asi 3 metry od toho strongpointu. Tak já jsem se spawnul na základně. Jo, to musíš ve chvíli, kdy umřeš v mape. No, a když jsi dosahu, tak tam musíš vybrat ten strong point, že se u něj chceš narodit, no. Jo, tak bacha, on musíš... může zabrat. Super, ale já nemám na ní výhled. Jo. Ty statický zbraně upřímně nejlepší rozstřílet právě, nebo odpálit, aby je někdo nemohl znova použít takhle na vás, no. Ale já mám tady pak jakože vedle sebe tank. A já mám pocit, že mě nemá rád. Dá se koupit už nějaká technika? Nemusí mít rád, hele. To by teoreticky mohla něco zničit taky. Cože to? Jestli už můžem koupit nějakou techniku. No, pracuju na tom, no. Běžím se k Bastamu, zkusím tady aspoň nějaký strong point obsadit. Nepamatuju, kde tu jsou tedy strong pointy. Jde na kopce, myslím. Já mám nepřátelé, budu mrtvý. Jo, dobrý. Výborně. Střel tu není nouze. Zpátky, zpátky, zpátky. Ah, wafle vybuchnul. Tohle to se vždycky napíše, když vám většinou vyhoří vozidlo, ve kterém sedíte, tak vám to dá jako jakoby friendly fire. Jde nějaká statika, no snad ne. Mám tu tanky! Mám tu mnoho tanků! Jo, ten pocit dám. Tak jsem mrtvej. A... Mě dochází munice. A... OK, tak mě rozstřílel granátomet, nebo co to bylo. Dobrý, tak jsem zjistil, že tudy opravdu ne. Taky AEG jsou, nebo co to byl? Mám, že vy dva jste mrtví, co? 2 is down, 3 is down. Tak. Dobrý, pánové, můžeme postavit budovu na tanky.
Zajímavý ten nápad. Což je kinda cool, akorát že ještě mít peníze na tanky, ale to tak jedno po druhém, že? Kolik stojí tank? 4000. Tak já jsem si zrovna koupil hamvíčko tady s nějakým toučkem, akorát jde nějaký divný. To nemá žádný zaměřovací systém, to jenom... No to letí tam, kam se díváš tou optikou. No právě, myslím optiku, že nevidím optiku. Numerickou nulou si do ní přepneš. Jo, super. A je to tak, že jeden řídí, druhý střílí, jo? Mhm. No, jo. Myslím, koupím ještě dva nákladňáky. No tak já vás podpořím u Rasmanu, protože Bastav nemá smysl zkoušet. Negativní, já se tu docela užívám. Já ti to jako docela věřím, ale... Přijedu ti tam s Bradleykem, teda s Bradleykem, s Abramsem, to ti myslím trošku pomůže, ne? No tak to určitě jo. S tím bych potřeboval fakt pomoct jako technika. To je věc, která mě tady aktuálně teď docela usvědčuje. Vidíte, jaký pomohlo to toučko, no někde pěkně na kopci, kdyby vyjel kolega, ale... No já tam právě jedu. OK, já bohužel Abrams nebude, nemám na něj zdroje, chybí mi 500. Ale můžete mi někdo poslat. Když mi řekneš jak na to. Hele, půjdeš na mapu MKM. Ano. Vlevo v tom menu jsou týmy. Ano. A tam mě vybereš a vlevo dole je takový nenápadný posuvníček, tam dáš poslat peníze, vedle vidíš částku. A potom klikneš vpravo na poslat. Jo, no, to kolik tohle mi chybělo. 500. Tohle mi chybělo, žebrající velitel. Přesně tak, žebrající velitel, tak. Ano, velitel neschopnej, přijde o striker, další obrátí na bok, pak se celý překvapenej, prostě tvoje podcast se zřízne čtyřkou. No prostě, já bych to nazval naprosto nekompetentní velení. A teďka super. Ještě mu chtějí svěřit normálně tank, no věřili byste tomu? A ještě si normálně musel na něj půjčit od normálně podřízeného, no to je, já nevím jak tohle nazvat, to je... Já bych tomu řekl nejvyšší ruské velení. No, to je by ruské. Ale akorát, že nemám na posádku, nepošle mi někdo 200. Tak já ti pošlu ještě, no. Bože. Jako, já potřebuji fakt jenom asi 100, protože... Poslal jo, dobrý, už mám dobrý, už nemusel. Poslal jsem ti 2. O, oh, cool, děkuji. Mimochodem, já se koukám, za mnou jede další Humvee a teď jsem si uvědomil, že to je asi moje AIčko, co jsem si koupil. Nejseš čirou náhodou už tady v tom městě se mnou s tím tankem, že ne? Ne, takže já tam ještě bohužel nejsem. Takže ten tak, co se tady na mě kouká přes ulici, to není náš? Ne. Super. Vybuchou rakety o stromy? Moc ne, jako oni tím jako některý velký jako větve jo, ale prostě spíš počítej, že ne. Hit, tank venku. Tak ho můžeš obsadit a použít proti nepříteli. Au! To štípe, co? Ano. Ale ten tank jo, to léčí tu. Takže když budeme dostat ještě rychle. Tak jo, jak se ničí statik? No, můžeš ji rozstřílet i normální primární zbraní, střelit ty podvěsný granátomet. Halo? Okay. To vypadá skoro, že tam někdo ublížuje. Jo, týpek. To obsadil tu statiku? Třeba? No, oni umí si s ní zase zpátky stoupnout. Ale nejhorší je, že já jsem ho zastřelil a on se respawnul na místě. Jako reálně se respawnul. Kam to je? Move 50 meters, 7 o'clock. Hovado, já jsem tady. Knight, Gunner, get in there, hey. Bože můj. Rád bych už ti tam pomáhal, ale můj ženista se rozhodl jít na výlet do pouště, ale možná už pochopí rozkaz. Nebo taky ne. V pohodě. Jo, jasný. Nikdy nikam spěchat, viď? Ano, já se tady postarám zatím o tu nezničitelnou statiku. Dobrý. Mám tank. Budu dělat tankoidní věci teďka. Dobře. Navrhuji jako první tankoidní věc zničit jiný tank. Apu. Je zajíc. Je krásný, jsou to úplně stejný zajíci jako v Černarusy. Takovej
rozšířený druh, koukám. Dobrý pánové, už se valím. Mám pěkně sabot s ochuzeným uranem. Místní nás budou milovat. Proč ne? Boj, to je docela vysoký stoupání. No, zatím to spíš vypadá, že ten tank asi obrátím na bok zase, ale jinak dobrý. Prosím tě, kde je ten tank? Tady v tom Rasmanu? Dej mi chvíli a já ho obsadím. Protože já tady stojím s tím toučkem na kopci, myslím, že jsem tak na takovým místě. Můžeš si hned zapnout thermal enkem. Ten tank v tom Rasmanu je vyřazen. Jo, já ho vidím ho tam. Ten je vyřazený, jo? Jo, tak mám ho zničit, nebo? Ne, to obsadíme. No tak jo. Ne, já bych ho zničil, za to jsou dobrý peníze. Tak ho znič. Už tam letí. Myslím, že jsem... Jo? Dobrý. Zničil ho to, nebo? Potvrzu, jo. Vidíš, kouř. Tak jenom zas někdo ty statiky. Mně se ji nepodařilo zničit. No, ono to přežilo toučko, to je docela zvláštní. Jo, ona je potřeba trefit fakt jako kompletně napřímo, jinak ty to moc neudělá, no. Jsou takový docela odolný. Teďka vydrží více jak ten bunker. O, další toučko na cestě, jo. Hele, tak jsem na tu statiku poslal 3 toučka, mám pocit, wow, že to dám počkej, něco tady po nás tří z dálky. Potvrzu, jo? Vizuál, je to, nemám tušení, co to je, ale je to daleko. Myslím, že jsem právě zabil Waffle v tanku. No, tak mám to. Jo, já jsem říkal, to byl Ami. To by to vypadalo na tak všelijak, ale povedlo se. Jo, Majku, ty jsi tady taky už? APC at 2-8. Tak jo, pánové, já jdu hlavní. Jinak, Glory ne, máš rozbitý kole, já ti je pokusím opravit se, jo? 9, disembark. Roger. Určitě. A možná na nás za chvíli hodí palebnou podporu, ale Red 4, daj si bacha, musíme se odsaď pohnout, protože oni ví, že jsem je odsaď zničil, takže možná začnou používat minomety, jestli je mají. Máš kola. Díky. Oh. A Majku právě jsi vydělal $18. Nice. Dobře vydělané peníze. Ano. Všetku. A dá se doplnit munice u vozidel, u strongpointu? Ne, u hlavní budovy, až ji zaberem. Okay. Tak mám poslední to. A z toho připadly na jednu statiku. Jo, přesně tak. Tak tomu se říká dobře využité americké rakety. Máme jí, pas. Dobrý, pálím po všem, co vidím, i moje ajíčka, co vidí. Dochází mi sabo. Dá se k tobě blíst, Majko, jako střelec ke kulometu, nebo něco takového? Ještě jednou? Jestli se k tobě dá do toho tanku blíst, jako střelec. Já ho mám plný ajíček aktuálně, bohužel. Ano, tak pojď. Já jenom s tím toučkem tady toho vlastně asi moc neudělám. Mám s čím střílet. Marda? Já se dostal dobrý kačko. Position 0-5. Unknown at 2-3. Ale víš, co by si mohl? Mě udělat taxíka. Nejsiš tady někde kousek. Target that APC at 3-0. Hele, já když přejdu nepřítele, tak za to nedostanu peníze. Ne, ani skóre. Tak to je na prd.
Enemy unknown. Teď jsem hit 0 5 3 0. Target that unknown at 2 2. Střelím do dálky na něco, co spotuje moje AIčka. Máme tady nepřátelskou T-72. T-55. Kde? Na severu asi. Ne, počkej, sorry, na jihu. Přijeli z jihu, přijeli nám do týlu. Jdu se o ně postarat, zabírejte to hlavní město. Jo jo, hej, nemáš Glory. Glory, ne? Nemáš vozidlo. To mám. A kde seš? Já teď čekám u cesty. V Rasmanu. Kde seš ty? U toho, u Strongpointu. Hele, já ti, víš co, tak já ti k tomu můžu poslat, já tam mám AIčko zapomenutý. Kousek za tím převisem. No, blízko toho Strongpointu, tak... Spíně můžu vzít jejich vozidlo a jen dát vystoupit. Ten ostrýzecí náklad? Ne, a tam mám další Humvee s tou hostoučkem. Jsem schopila se zvolit dva. Pojďte ho sem. Když nechá bych ho dával, ale nějak jako počet, nebudu mít tak něco toho, kterou... Jejo. Ještě musíte to, jak vlastně se to dělá. Jestli je to aspoň trochu podobný kárně trojce, tak přes mapu, když vybereš tu jednotku, tak bys si měl dát možnost příkaz, nebo možnost dát příkaz, jeď sem. Jo, ne, to bez pohledu. Jestli to funguje aspoň z poloviny, tak je to farma trojka. Tohle je vážný návrat. Pánové, zrovna tady přijela nepřátelská šilka a koukala na letiště. Poslal jsem ty AIčka k tomu strongpointu, tak uvidíme. Tam dojedou. Já tam budu něco dělat, dobrý. Dobrý pánové, zkuste postoupit dál do toho města. Musíme už to zabrat. Protože z druhé strany nás tady už útočí obfoři. To znamená, že nám můžou zabrat tady strong pointy a ničeho nedosáhneme. Potřebujeme to tady obsadit, než to udělají oni přes letiště. Jo, dejte si bacha, na vás z letiště co nenavybavme. Já valím přímo k hlavní budově. S tankem už. Rozumím, můj hlavní budově je jeden pěšák s kulometem. Jinak. Zabírám hlavní budovu, jde to pomalu. U jednoho z vás je nepřátelský AIčko, mám hlášený hide komandu. Jo, já tady mám jeden. Teď to dostal. Vybuchuje tu něco, možná artilerie nepřátelská. Lukas, jsi někde u toho strong pointu, nebo? Negativní, já aktuálně letím k budově. Okej. Já vůbec někde ty moje AIčka přímo letíš. Jsou. Já jsem se trošku zmatený. Kdybys viděl na té mapě ty vole, já letím jak drak. Team Red, dismount. Ale posledně jsem přibližně tady v těch místech dostal tečku. Pustil jsem tank, ať se to rychleji zabírá. Jo, já se k tobě blížím, Majku. Jsem na té cestě teďka.
Je tady ještě hlášeno jedno nepřátelské ajíčko. Který se blíží z jihu, tady toho compoundu. Jo, prosím tě, můžeš mě ošetřit, nebo já mám pocit, že jsem zraněný asi. Já nejsem medic, ale pošlu ti svýho? Ne, můj medic nevidí, že by si byl zraněný. Tak dobrý. Tak očividně buď tě to zraní průhledný, nebo nejsi zraněný. A simuluje to, víš. Dobrý, Rasman je náš, vracím se do vozidla, přezbrojím se a vyrazím potírat obfor. Vy mezi tím vyražte prosím na Šamaly. Šamaly. To zní aj jako plán. Ještě by bylo krásný to tady podminovat, kdyby to tady chtěli zabrat. Když tak zkuste se podívat, jestli to nejsou nějaký miny k nákupu, že byste podminovali tu hlavní budovu. Jo, ale rovnou se dopředu zeptám, můžu stopnout na vlastní minu? Ještě no? Jestli se můžu odpalit vlastní minou, to potřebuji vědět, když začnu dělat něco s minou. No, teoreticky jo, jestli je nášlapná, tak jo. Jo. Kde jsi našel miny? A jo, tady jsou miny. Daleko hledu tam jsou, ne, jako by potom. Jo, jo, jsem tady. Jo, řekním to, jak jsem to páčil. Ahoj. Vole, nezabijeme. Já mám pocit, že bych se rozhodně rozpálil. Tak, připrav to hambičko. Dobrý, já se vracím tady na kopec, abych viděl nepřítele a... Tady nahoře to furt na tom kopci vybuchuje, takže to skoro vypadá, že nám tady útočí na věci, no. Já mám pocit, že něco útočí tam směrem ze západu. Tam nějaké vozidlo. Trošku jiho západně od letiště. Oni tam něco hlášený na mapě. Jo jo, je tam BTR. Je tam BRDM 2. A ji nemůžu trestit, ty. Tak jo, celá oblast je zaměnována. Už to pokaždé letí jinam. No, už to po mě letí konkurs, ty vole. Jo. Jasně. Ty vole, ale co to je? Vidím teďka ty miny. Mám takový pocit, že jsi mě tady tak trochu zaminoval. Snad ne, to ne, já zatím kolem nich přebíhám a zatím nic nebouchá, takže... Jo, tak dobrý. Pokud to nevyletí do luftu se mnou. Fast. Halt. Reverse. To nezní vůbec dobře, to co tady slyším. Tam vystřelit ajíčko. Je tam BVP 2 směrem Šamaly, engage'u. Kapi. My si jdeme vzít Bradleyka a jedeme na to Šamaly. Naskuj do Bradleyho. Kde jsi? U Bradleyka, mám druhý. Kde jsi ty? Myslíš jako na základně? Ne, jako u hlavní budovy v tom městě. No já jsem tady takový taky, ale nevidím žádného Bradleyho. Vylez z týku. Tady jsi. Ty jo, myslíš Humvee. Yeah. Yeah, sorry. No. Jo. No, je. Hej, kudy kam Bradleyho? Jinak, my už můžeme kupovat Bradley? Jo jo, můžem, ale to vozidlo je pomalý, jenom upozorňuju, jo. Ty Abramsy jsou trošku lepší, no. Na to, že teďka jedeme prostě rychle se přesunout, tak... Right. Fast. Right. Fast. Right. Fast. Enemy 10 grid 0 6 0 9 4 0 6 0 0 9 4 0 6 0 0 9 Right. Takže myslíš, že oni už budou mít Šamaly? Right. Jo, rozhodně. A tak je trochu objedeme. Halt. Reverse. Reverse. Halt. Fast. Dovolený. Proč jsi zemřel? Nevím, napřilo mi to, že jsi mě zabil.
Já jsem narazil do stromu a ty jsi naletěl před ním oknem. To je tak, když si nedáváte ale... pásy, malý chlapci. Kam ty projektily lítají, ty vole? Já to nechápu. Ty si vážně zaplatím, že jsi narazil do stromu. Jo. To je skvělé. Spadně se na FOVčku a... Jo, jo. Si něco koupím, něco pěkného. Ty krávo, já to nechápu, ten tank... Nejenom, že to střílí po každý jinam. No a mě tady rozstřílali, bohužel. Jo, no tehdy, jak jsem ti dal ty peníze, zmiňoval jsem se o úrocích. Jo, já ti pošlu zpátky, teďka bych měl mít. Jenom jsem teďka trošku zmatený z nepřesností toho kanónu. Že když střílí AIčko, tak střílí naprosto přesně, když je tam hráč, tak to pokaždý lítá někam jinam. Tak, kolik potřebuješ? To byla sranda. Ne, dobrý, já ti pošlu zpátky po něco, tak. Mají helikoptéru. No, všiml jsem si. Do pytle. Oni už mají helikoptéry, no tak to jsme docela v loji. Helikoptéra zapříčinila to, že jsem se doslova vypařil. No já si koupím asi toho Bradleyho. No, Bradley tě bohužel teďka vyštípou ze vzduchu helikoptérama. Oni nám zabírají Polar. No ale tím autokanonem by to šlo zničit, ne? Ta helikoptéra, snad. No jo, ale musíš jí všimnout si jako první letě s ní usundáš jeho řízenou střelou, pravděpodobně. To, že nám bliká ten Polar zeleně, znamená, že oni to zabírá. No, že byl pod útokem, ale není to kritický. Bohužel nemáme prostředky na nákup nějaký další obrany. Já jsem postavil lika si za 3000 tady protiletadlovou obranu. Já jsem Rage, já mám 9000. Chcete někdo něco? No, teď nám zaberou bohužel asi ten Rasman. No hele, tak já můžu ještě postavit mortary, ale... Jak říkám, já jsem Rage, jako já mám 9 litrů. Tak mi prosím tě něco pošli, co můžeš. Jo. Jo, prosím tě jenom, jaký je rozdíl mezi těmi dvěma berlíkama? Počkej. Já už si, ten jeden je víc pancéřovaný, v podstatě, to je hlavní rozdíl. No počkej, tam je line, stejně. Ne, počkej, tam je linebreaker, tam je M6. Jo, M6. Jo, a M6 má Stingry, no ten je to je protiletadlová verze. Otázka, to má místo toučka Stingry. Jak se posílají? Tak se hodilo na tu helikoptéru teďka? Na předpokladu, že budeš mít větší dostřel jak ona. Což pravděpodobně se nestane. Magazine. Ona ta smíčka furt ještě žije, vážně. Michael? Ano. Já jsem nevěděl, jak jste posílali peníze. Kolko chceš? To můžeš. Ne, upolní nemocnice. Amerika zaberou Rasman, bohužel asi. A já si nic s tím moc neuděláme. Máš to tam. Díky. No problém je, že když postavím další tank nebo i toho Bradleyka, tak nás prostě rozstřílí ta helina teďka. No má větší dostřel než my, takže já to můžu kantrovat taky jenom helikoptérou, ale na tu nemáme body. A pravděpodobně už mít nebudem, protože oni nám aktuálně ničí logistický nákladňáky aktivně. Mají dvě helikoptéry, očividně. No. Tak to jsou na tom dobře s penězma, no. Oni mají daleko víc měst než my, no. Jaký to střel má Stinger? 3 kilometry. Dobrý, a jak funguje fast travel? Vybereš ho na mapě a klikneš na místo, kam se chceš přesunout. Oh. Jo, a musíš skákat přes ty hlavní města. Jo, přes ty no. Já si přeskáču. Možná se mi podaří trefit jednu tu helikoptéru Stingerem, když skočím do Rasmanu. Bylo by to pěkný, no. A prostě problém je, že... Hele, hlavně, Glorine, když na té poletí raketa, tak musíš být na veliteli a v aircam vyhodíš air smoky. Možná tě to zachrání, spíš ne.
Jo, ale musíš vědět, že na tebe letí ta raketa, jo? Dobývají nám Rasman, no. 9, fire at 0, 6, 1, 1, 0. Tak on tam je vůbec nebráněný, že jo? Oni tam mají pré teďka. To by mohlo být trošku problém. Mají leteckou nadvládu a zároveň tam mají prostě vozidla, do kterých se jiberem se na to netrafí. Zjevně. Tak, jsme v loji. Já fakt teďka nevím co dělat, protože když utratím za tank, tak pravděpodobně mě sundá helikoptéra, proti které se nebudu mít jak bránit. Já bych teďka nejradši viděl na vlastní helikoptéru, ale to prostě mi na to ty peníze mít nebudem, se bojím. Jo, myslím, že nám útočí na základnu. Je něco vybuchlo velice akčně. Jo, vypli nám tady Striker raketou pravděpodobně. Tohle. Můžu změnit. V hlavní budově je tank, já nemám moc co s ním teď udělat, s tím Stingerem. Bohužel Rasma neubráním. No. Musíš ke strongpointu, běž nějakým do strongpointu a získej ho zpátky. Jo, mě rozsekal ten vrtulník, no, na dálku raket. No, nemáš jak se proti němu bránit, on má větší dostřel. Dopadají rakety na základnu. Tak oni se s tím moc neseří. Tak já se jim nedivím, mají prostě výhodu, taky použiju. Ani si mě všimli. Jo, ten vrtulník teďka vidím. Míří přímo nad nás, nad základnu. Tak Stinger jde rukou a... Dobrý, helikoptera sestřelená, vyskočil. Hráč z toho vyskočil. Enemy parachute, one club, half click. Nevím, kde vystřelím po padáku, ale... Nepřátelskej tank. 3-4-0. Dobrý, bum. To není jako problém. Dobrý, je zničen. Nice. Jonathana jsem sestřelil. Teď tam je jen pěšák. No po čem střílí teď? Přišli jsme bohužel i o ty minomety. Se jdu pokusit pořešit druhou helikoptéru. Krát, že my nemáme prostě prostředky, jak teďka dál dobývat ta města, no. Já když pošlu vozidlo s pěchotou na obchvat, na ně zaútočit, tak bohužel asi to odhalej. Team Yellow, move to 0-5-9-0-7-7. Turn to formation. 3, fall back. Pánové, je potřeba, abyste se prostě rychle dostali k tomu Rasmanu a zabrali nějaký ten strong point.
Jo, nasprintujte tam na cestě třeba na ty severní a prostě obsaďte aspoň jeden z nich, protože oni teďka můžou fast revolovat do toho Rasmanu. Což je průšvih. A my nedostáváme určitě absolutně žádný JZ body, kurňa práce. Zásobování je zastavené. Jo, to je tank, to není ten. Máme tu tank, který kouká směrem k základně naší, no. Já jsem si vzal Stinger. Já si beru Javelin a zkusím ho pořešit. Dobrý, ten Stinger se poslal do země, proč ne? Ten tank je kterým směrem? Sedí tam, je označený na mapě. Takovej ten trouhanč. Myslíš tu značku tady? Jo, jo, tam přesně. Vyběhnul na kopec a... Chceš svíst? Sundat ho, ne, dobrý, dobrý, já spíš potřebuji vysoký kopec aktuálně najít. Tak to jsme při nejmenším dva. My doufám, že to nemají spotterat. No, odsaď ho asi neuvidím, musel by popojet blíž. Za ten další horizont, no. Team Yellow, kde ten žlutej tým, co posílal dolů? 6-6-0-8-0. Říkejte mi, že to je ten můj tým, tyhle. Já si jdu pokusit zautočit na ten strongpoint teda. Než zničíte ten tank. Team Yellow, move to 0-5-2-0-9-er. Cool, běž na to. Zkus se dostat přes ten horizont a teda nějak ho cvaknout nečekaně. Jede k tobě BVP 2. Kousek. Nedaleko před tebou je BVP 2. Jakým směrem přibližně? No přímo tam kam koukáš, víš, na západ, na západ. Teď, no na severozápad, prostě kousek od toho, musíš ho už slyšet. Jo. No akorát, že mě to zaměřuje to tvoje hamvíčko, jak seš tam teďka vedle s ním do pytla. Holy shit, moc blízko. Co ty máš? Ty máš Javelin? No dobrý, tak trojku už... Prostě proč ty Alička chodí úplně... Máš blízko na to, abych si něco dělal. To je jako dobrý ten Carl Gustav v tomhle, no. On mě čel. Bože. Pěkný tref. To nebyl jsem já, to bylo naše ajíčko. No. Teď nasedl do toho našeho hamvíčka, jde pryč. To je parchant. Zajímavý, že to povolilo vystřelit, to nebyl to. Ach jo, ach jo, ach jo. No. Já se jdu pokusit obsazovat. Team Yellow, report status. Znamená priorita je teďka ten Rasman? No. No, pokusit se jim prostě něco dělat v týlu, no. Já jsem myslel, že tam pošlu AIčka moje, akorát, že se rozhodli jet úplně někam do prdele. Šli úplně někam jinam, než jsem jim rozkázal, když mě zastříleli už. Ježiš, jsem moc daleko. A eventuálně jako zautočit na nějaký to týlový město, nějaké malé. No jasně, to. Ale tam se nedostaneš, jo? Jestli mají helikopter, oni tě uvidí, že jdeš ve vozidle a když pěšky, než tam dojdeš, tak nás dobijou. Okay. To je ten průser, že oni prostě uvidějí, že jo? To
ten tank jako byl, je vyřešený, jako bylo by pěkný dostat se do týlového města, no prostě potřeba bys rychlý vozidlo a doufat, že se tě po cestě nevšimnou, že jo. Jenže sám ho potom asi nedobiješ, jako sám, že jo, solo. Ale jako předpokládám, že i oni už to mají až po tom Mulado zabraný, takže jako... Cestu T-72. Tam furt někde je. Pravděpodobně pozicují na útok na naší základnu aktuálně. Man, 12 o'clock, one click. Zničeno. Cool. Teďka vypadá to, že jedou k Bastamu. Někteří z nich alespoň. Vidím to Humvee, no. Třeba bych si pořídil ten minometnej Humvee, ale tyhle to je trošku... Zkusím štěstí. S kanónovým Strikerem. Prostě pořadím toho ženistu. Když on se koupil fakt dřív nějaké to nákladě, ach. Nákup zbraní. Tohle zahoď, vem si tohle. Seven is Team Red. 7. Gunner, get in that APC. Ne, než se ten náklad, jak tady nezaseknou barák. To ne. Jak dlouho bude trvat zebrat ten strop? Cannon. Eleven, 12, R. Team Yellow. Team Yellow, move to 0, 7, 6, 1, 1, 6. Jak zkoušejte, když máte možnost dodělávat jejich zničené vozidla, protože... On je to potom maté na spottingu, když tam furt svítěj. APC at 2, 9. Je proč ho nechce zaměřit. Takže dodělávat, jo? No, a tě třeba neopraví, nezačnou se používat. Mhm. Tak to je 72, už nic neopraví. Dobrý, teď jsem zničil to BRDM. Když nám přebírají i ty parkanti ajíčkový města. Já se teďka trošku zdržuju toho Bastamu, že my jsme fakt na ten Rasman mohli něco jako rychlýho... Poslat, já se tady snažím zabírat jako ten, ale ono to fakt jako trvá zabrat ten. Albo... Jo, já teďka už taky dojíždím blízko tomu zbrat. Když tak zkus zabrat rovnou jiný strong point, než je kolega, protože... To se ale vůbec nedá, to se vůbec nehejde ta čára. A nejí tam někde AIčko, nejí tam někde u statiky, který ti vlastně jakoby brání v tomto zabrat? Musíš být taky vevnitř toho strong pointu mimochodem úplně, ale... Když si to nejde, tak se na to vykašli a běž prostě na jiný. Nejseš ve vozidlu? Ne. No, no, strong pointy se musí zabírat jako pěšák. Tak jo. Kde nejdem, no? Seven, danger. Seven, engage at will. Tohle tohle asi nemá ear smoky. No, ty se mi líbí, jak se tady dá s těma autama prostě skákat a oni nevykukujou. No, no.
žádný cíl. Tam chvílema se spotuje, ale... Hele, Glory, ne, fakt nestůj tam, kde seš, musíš zabírat strongpointy, jo? To jako bojovat z toho místa je k ničemu, protože prostě ty jim třeba zničíš nějakou techniku, možná i někoho zabiješ, ale když jim nezabereš strongpoint, tak oni prostě vlastně o nic nepřijdou. Oni mají teďka ekonomickou výhodu, takže oni jsou... Ah, jsem zase obrátil ten striker na bok. Fakt tady najedu na jeden kámen z kopce a okamžitě jsem se na boku do hajzlu. To se mi muselo teď stávat, teď když mluvím. No, OK, takže já jsem zase bez vozidla, výborná práce já. Tak, ale ty strikery se fakt strašně lehko obrátí na bok. Třeba oproti BVP dvojce a podobným věcem, co má právě nepřítele, to tady mnohem snažší. No, to vlastně nedávám na to pozor, ne, potom tu seru. Ach jo, počkej, takže ty zase, ne. Ne, já chci, ne, pozor. Tak, a regroup. Jinak je možný, že jakmile se dostane k tomu strongpointu, tak oni na vás navedou artilérii, jo, tak to je další problém. Takže jakmile ho zaberete, okamžitě mazejte k hlavní budově. Jo, přesně to se právě děje. 7, move to 0, 4, 1, 1, 2, jako když budeš uvnitř toho zlu schovanej, zalehlej, tak bys měl být schopen jako tu artilerii přežít, jestli už na tebe padá, jestli ne, tak prostě utíkej. Daj mi tu na šestku hrušky. A je to artilerie, nejsou to rakety, třeba z ty helikoptéry? Nemůžu potvrdit ani vyvrátit, aktuálně nevidím vůbec nic. Jo, vidím dva technikály jedoucí směrem do Rasmanu. To jsi ty teďka u toho strongpointu? Já jsem do něj vběhnul, no. Ty jde u který, jo? U toho... Nejvíc východního. Já jsem aktuálně u strongpointu, ano. No východního, no severovýchod. Jsem teďka tam viděl někoho zalíst dovnitř. Byl jsi to ty? Ne. Já jedu v havíčku. Já jsem teďka zalezl ve strongpointu. Tak to seš ty asi, Majku. Jsem pod palbou. Na něco koukám. Na někoho. Ten rad zabil. Kousek od tebe je hráč, Lukasle. Přijde na to kde? Ale jo, všiml jsem si, na že letišti, tady po mě na letišti, u těch letišních budov, jak potom vede ta cesta dál. Jo, to sedí, a tam teď po mě někdo střílel. Vidím... Velký tank. 7, move to 0, 6, 1, 1, tank je tam, jo? Jo. Kterým směrem je tank? Na letišti, jsme na letišti. Jo, tak já... Raketa na cestě, hit, zničeno. Nice, dobrá práce. Je nějaký vozidlo. Dobrý, upalujte hlavní budově. Tohle mi zaměřuje. Mám tady hlášenou... Dobré, já si nepamatuju arma dvojtkový značky. Co je to, co se hejbe u hlavní budovy a vypadá to na toho? To je mechanizovaná. To je mechanizovaná, takže je auto nějaký, jo? Super. Jo, to budou ty technikaly. And what the fuck am I supposed to do with? To jsou auta s AG sama. A je tam u tebe další tank. Něco, co by se mi líbilo.
Pálím po něm. Hit Karl Gustavem, mohl by mít vyřazenou věž, snad s trochu štěstí, ale jede za tebou dolů, nevidím ho, teď nemám vizuál. Vystřelíme do zadku. V podstatě na mé staré pozice. Tam kácí strom, já to vidím. Nemůžu ho loknout. Enemy tank position 062113. Enemy car position 060112. Tak, nový Javelin. Já ho vidím, ale... Arma 2. Tady útočí nám na strong point. Seven, move to 0-4-4-1-2-1. Team Yellow, move to 0-4-8-1-2-4. Ty se znajde projít, kur... bacha, jde na tebe Glorine, zprava tank, z kopce. Napravo od tebe je tank. Nebo jakoby na sever, jede v těch horách. Běžím s Javelinem. Je na sever v horách? No, je. Já tam dám značku. Aha, no jo, tak je po mně, no. Sakra, jsem byl pomalej. Ten strong point nám tady odstřelujou HEčkama. Jinak Lukas lev pravo od tebe je ten nepřátelský tank, co právě po tobě asi i střílí a vypnul tady vedle Glorina. Tady já mám... Jo, střílí po tobě ten tank. Počkej, já zkusím po něm jít z druhé strany. Jo, možná je to BVPčko spíš. Ježišmarja. Ne, je to tank, dobrý. Jeden tank je bezprostřední blízkosti u toho strongpointu taky. Jsou dva. Ono jich je moc. Dobrý, jeden jsem offnul. Fajn, jeden se škrábe sem nahoru do kopce. Po mě střílí s granátom, je tu tady něco. Nesmíš tam zase utíkat na sebe vraždu, musíš si proti němu vzít, že jo, jiný ten... Karl Gustav, že Valinem to je moc blízko. To určitě. Bohužel já ho tady nemám úplně jak změnit právě kvůli tomu, že jsem moc daleko. Zalehni a obejdi to, ty vždycky vlezeš okamžitě do rány. Obejdi to, ty furt vždycky vlezeš na ten kopec zpátky. Okamžitě od něj musíš běžet na druhou stranu. Dobrej, tak zkusím něco jiného. Teďka možná ten tank opustil, ale nechal v něm AIčka a je tam jako pěšák. Já to tady zkusím obejít, abych překvapil z jiného úhlu. Jo, zabrali nám falár, výborně. Tak jste mě viděl, bohužel. Tak jsme tu pochcípali, bohužel všichni. Tak. No, takže půjdeme na poslední pokus obrany. Nebo nepůjdeme, nejsou zdroje. Tak to nemá smysl ani stavět tu budovu. Šíze. On přežil Javelin. To je problém. Tak jo. Jo. A chce mě přejet.
A nebo... A jedna věc by pomohla. Ale já nevím, jak se na tom teďka s penězma, ale možná můžeme se na poslední obranu nějak zmoct. Že byste mi, že bychom se složili na Apache jeden. Že bych je trošku jako pokosil. Jo, tak já ti pošlu, co mám. Nemusíš úplně všechno, co máš, já bych potřeboval asi 2-3 tisíce dohromady. Tak to ti pošlu. No, já můžu taky něco poslat, jako. 7, move to 0, 4, 3, 1, 2, 1. Když ti pošlu tisícovku. Team Yellow, můžeš zkusit i s tankem, ale doporučuji třeba toho Strikera, on je levnej a má 12 ran do toho, nebo 8, teď do toho main gunu je podstatně levnější. A je mobilní hlavně. Dokáže to vypnout toho? Jo, ono to má furt 120, to má stejný kanon jako Abrams v podstatě, jako jo, jenom to má málo munice. Okay. Dobrý, tak mi pošlete ty peníze, potřebuju 1700 aspoň. Ale ho nemeš, tady budou s těma tankama. Dobrý, díky. Jo, poslal jsem ti 3000. A nemám zkusit ty třeba na ten falár nebo něco? Jo, na ten falár teďka můžeš to zkusit, no, obchvatem. Vem si třeba hamvíčko se třema ajíčkama jen to zabrat, aby neměla být žádná obrana pořádná. Já se snažím jim nahoře na šamaly posílat ajíčka, ale možná si jich všimnou. Team Yellow, move to 0, 6, 5, 1, 2, 2. Doufám, že tu někde nemají AAčko, tyba, to by bylo průšvih. Nine, go to that mortar, to our left. Roger. On mě spawne ta helikoptéra do prčí, doufám, že nejdo svahu. Ano. Takže počka, devítka je. Nine is Team Green. Seven is Team White. Two gonna get in there. Ten striker nemá tři pozice. Ne, tam je jenom střelec a řidič. Aha, také. Okay. Team Majško Yellow, navíc. Move to 0, 4, 5, 1, 2, 3. Ne, nehlašte mi tanky, když jsem u základny. Manual fire. Tak já musím okamžitě po vzletu letět co nejdál pryč. Já si musím hlavně vzpomenout, že se lítá v armě dvojce, já to nesmím pohnojit, tyve. To je ten nejdůležitější asset, co máme. Hellfire nás můžou i zachránit, teoreticky. Target that tank at 3-3. Já se musím využívat do střelu. Dobrý, wafle v T-72 off. Nice. Pálím pod Jonathanově T-72. Asi trefuju horizont. Spíš určitě. Ale... Jo, ten má štěstí. Pošlem poslední Hellfire a mizím. Tyhle kola neumějí. Dobrý, další tank off. Z
Prosím tě, a hlavně pozor s tím strikerem, on je fakt strašně jednoduchý obrátit to na boko jakýkoliv shooter, jo? Bože, ovládání, ajíček, farm je 2. Šílenství. Oh, že by to farmě trojice bylo moc lepší, ale jo, cítím tě. Tiluju to. Je AIčko tady na střelci dobrý? Jako když mu dáš rozkaz a on reálně vidí na ten cíl, tak jako je schopen se trefit. Dokonce moje AIčko případ by bylo daleko přesnější, než když jsem si já střílel ručně, protože mě ty projektily každé letěly trochu někam jinam. Dobrý, přezbrojený Hellfiery, tentokrát jsem jich vzal dvojnásob a jdeme na další run. Dobrý, jestli teďka budu schopen tu techniku trošku jako... 7, move to 0, 4, 1, 2, 0. Team Yellow, move to 0, 4, 1, 1, 2, 1. Trošku drtit, tak se dostaneme malinko do protiofenzivy. No target. Dobrý, nemůžou teďka dělat fast travely do Rasmanu, protože jsme jim zabrali ty strong pointy, jo? Už se tam nemůžou fast travelovat k hlavní budově. Já jsem viděl jen mají helikoptéru, mají helikoptéru ve vzduchu. Jo, a jsou naspawnovaný na tom strong pointu, co tam je na kraji. Target that car at 3-0. A máme teda nějaký dělostřelectvo nebo ne? Máme jeden minomet, navíc nebyly zdroje. Ha. No nazdar. Máme jeden Hellfire. Target that truck at 3-0. Druhý Hellfire. No target. To ten neštěstí fire and forget, takže je to easy. Target that car at 3. No target. Target that unknown at 3-1. A s čím sedmička bojuje? Ježiš, tam jsou nákladě. Bojuje z nákladňáky na Fairof. U toho Falaru byl hráč, ale už zmizel. Myslím, že dal fast travel někam. Jo, prosím, jak funguje fast travel? Na mapě si vybereš rychlý přesun zase v těch položkách vlevo v tom seznamu a když seš u hlavní budovy, která ti patří a patří ti všechny strong pointy, anebo seš na vlastním FOBčku, tak můžeš cestovat k ostatním nejbližším, městům. Ok. Já jsem se konečně doplížil na okraj toho flaru. 7, move to that flag. Team Yellow, move to 0, 4, 6, 1, 1, 8. Jste ještě ve vzduchu, můj korpo? Jsem ve vzduchu a pálím po všem, co vidím. 0, 4, 6, 0, 9er. Target that truck, no target. Ale pozor, k Falaru se blíží ta nepřátelská helikoptéra. Ne, u Bastamu, jak to ani ta nepřátelská helikoptéra. Já se s ní nutně nechci pouštět do křížku, protože... No... Jsem moc drahej. Ale já mám trošku lepší ten kanon pro engageování, takže jako uvidíme. Takže u Falaru jsou jednotky, nebo jak? U Falaru je helikoptéra v první řadě. A ne, můžu po ní poslat Hellfire asi ne. Takže když zajedu na Bastam, tak by tam měl být relativně čisto. Nad Bastamem lídá ta helikoptéra. Aha. Ne, teďka je nad Rasmanem, helikoptéra. Fajn, takže já jedu útočit na Falar. Jo. Falar by měl být... Bastam, já jsem teďka u Falaru. Jo, Falar je to a Bastam by měl být taky relativně clear.
Target that unknown at 3-1. Enemy unknown. Target that unknown at 3-1. Dobrý, engageu skupinu hráčů. Kurasmanu. Target that vehicle at 3-1. Launcher position 06-6-1-1-0. Target that unknown at 3-0. Chopper for ATR. Enemy tank position 042. Target that AA launcher at 3-4. Machine gun position 06-6-1-1-0. Target that AT launcher at 3-4. Yeah, hold on, though. Target that chopper at 3-2. Position 04-1-1-0-7. To už tu mám hlášen do helikoptéru. Jo, já teďka po ní sypal. Tak. Dobrý, ajíčka zabrali šamaly. Sakra. Move to 0 2 1. Myslím, že mě ajíčko teďka sundalo. Team Yellow, move to 0 3 2 1 1. Ach jo, takovou dobu jsem tam jel. Target that tank at 2-2. Target that tank at 2-1-0-6. Chopper and machine gun position 055111. Target that tank at 2-2. Target that tank at 2-2. Tak, došli mi Hellfirey. Target that chopper at 1-9. Ta helikoptéra je dole nebo ne? Ne, bojuju s ní. Zatím se opravit a přezbrojit. Jsem trošku poškozený po tom fightu, nevím, jestli já ho jsem vůbec trefil, ale ach, bych byl teďka rád za tu kobru, co má ty dva Sinewindry. Ach bože. Takhle je to prostě souboj 12-7 rotačáků proti 230, jo. Že oba jsme v letu, aby jsme se jeden do druhého netrefili, takže jako trefovat se, i když je to střílí ajíčko, je skoro nemožný. Jistá se počítá. Z toho tady stal letecký souboj na férovku. Těším se, když nebude záznam veřejnej, tak se chci kouknout aspoň na neveřejnej. Projdu okay. Se na se podíval. Vlastně se mi povede přistát, aniž bych se zabil. Tak, ošetřit, opravit, přezbrojit, natankovat asi nepotřebuje. A teďka kdyby mě chytla tady helikoptéra ve chvíli, kdy se rearmu, to byl průšvih. Cancel manual fire. Manual fire. Ježiš, oni se napagovali ty Hellfirey, koukám, OK. Target that APC at 2-8. Jo, že je mi jajíčko, hlupý. OK. Zabíráme. Já se furt zlobí nějak ten zadní rotor, ale já rotuju kolem osy vždycky, když na chvilku jdu do mapy. Oj, Jonathan má problém. Target that chopper at 2-8. Jo.
Mám pocit, že za chvíli zautočí na to šamaly. A jo, Waffle je v té helikoptéře. Target that unknown. Helikoptéra letí směrem k Rasmanu. Potvrzuju. Target that unknown at 2. Target that unknown at 2. Se pošlem pár Hellfireů na rozdávání, tyhle. Jako já bych hrozně rád jako bojoval s tím víc na férovku na blízko, ale prostě no, velinkož my nemáme prachy na utrácení. Cože? Target that tank at 2-8. Target that APC at 2-8. Tak jo, asi všichni můžu prohlásit, že basta mi náš. Target that unknown at 2-7. Target that truck at 2. Target that unknown at 2-7. Dobrá práce. Emrika zkusím narušit na zásobování. Se zaměřím na jejich logistický nákladňáky. Target that AT launcher at 3-0. Tak to Glory ne, probíješ tam ten pala. No snad jo, jsem se k němu teďka zpátky zase dostal a blížím se k tomu prvnímu strongpointu. Ale zatím to vypadá, že tady toho moc není. No, předtím je tady toho Brennero sundal nějaký idiot u statického raketometu, ale jinak to vypadá tady docela čistě. Dobrá, já jdu zautočit na Rasman. Target that unknown at 2-6. Target that unknown at 2. Target that at 2-4. Aha, tak už to ano. Já myslím, že tam seš to ty v té hlavní budově. No target. Target that unknown at 2-8. Já jsem myslel, že ty že seš v Bastamu. No, to já tady rozhazuju ty Hellfire jak blázen, tyjo. Ajčko. Jo, tak ajčko. Target that AA launcher at 2-7. Target that AA launcher at 2-8. Target that AT launcher at 0-3. 0-4-1-1-2. Hellfire jsem na zem přímo odpovídají tomuto, co jsou. Akorát kinda, no. Pekelný oheň. Target that APC at 3-0. Dobrý, hele, myslím, že za aktuální situace můžeme zkusit se opět o Rasman, akorát, že já, počkejte na moji podporu, protože já si musím rearmnout za chvíli. Ne, pohodě. Čamali, nevím, jak dlouho vydrží. Target that 10 at 2-5. Target that APC at 2-7. No jak Jonathan BVP dvojce, tyve. Asi dostane teďka, jop. Target that tank at 2. Target that truck at 2-4. Target that truck at target that truck at 2-4. Target that AA launcher at 2-3. A vodka došla. Jelikož jsem si předtím rozsekal Humvíka o shooter samozřejmě, tak musím doběhnout k hlavní budově a pak se přesunu někam, kde je to potřeba. Kde to teďka nejvíc hoří? Já útočím na Rasman, ale nejvíc hoří teď Šamaly. Bohužel, ale tam nemá šanci, jak se dostat. Ale osobně bych u sebe uvítal protileteckou podporu. Já ti docela rozumím, no, akorát, že podle mě on teďka, jestli Waffle není hloupej, tak jenom čeká na to, až se půjdu přezbrojit a potom na mě zaútočí vším, co má s Helinou, takže... Dobře, dělám mu střelec. 24 je přede mnou. No target. Vím, a zatím to spíš vypadá, že mi za chvíli na hlavu sešle oheň z nebes. Dokáže tady 7,60 vůbec se střelit helikopter, kdybych čirou náhodou zabil pilota. Jako když budeš hodně šikovnej. Ne. Ne, otočil to. Dobrý, já jsem ho možná totiž teďka nahulil kanónem, on letěl pomalu a stabilně, takže jsem se do něj možná i trefoval. Ne. Jsem po něm poslal skoro
No, 100 rán, tyjo, z 230, tak jako, možná mu to něco udělalo. Dobrý, takže se rearmnu, tyjo, já už budu, ježišmarja, já už budu mít Hellfire jak tři prdele. Neotáčí se? Jo, otáčí se. To pytle. Letím, nebo jedu mezi stromy. Jo, jeď mezi stromy, možná opust vozidlo, potom si ho nevšimnu, že mi budeš mít AIčka. Kdybych měl Stinger a sestřelil ho po cestě, byl bych rád. Bohužel, jako přemýšlel jsem tím, že bych si ho toho, ale nemám Stinger. Tak to hlavně spíš řeším to, abych tady obsazoval. Já se teďka přesouvám do Šamaly. Takže mám stavu. Kolegu, mám kolegu Karla. No target. Ten pak je přímo na dne. Zkus Karl Gustavem přestřelit, no. Taky mě to teď napadlo. Ne. To nevidím. Bohužel. Ta helikoptera hrozně... Buď je hrozně vysoká, nebo hrozně nízko. Je relativně nízko. A tak ho mám už za horizontem, letí k FOBčku, přibližně. Vím. Já ho sleduju. Myslím, že tě hack. Můj odborný názor. Ty on mě fakt vyzývá na duel, tyve. Tak on zaměstnej dost dlouho. Pálí po mně jak šílený, možná mě teďka sestřelí. To není vůbec dobrá zpráva. To nemáme na základě protileteckou. Jo, sestřelil mě. Ne. Já teda nevím, proč moje AIčko se netrefuje, ale sundal mě, no. Tak to nevím, jestli stíhnu jako zabrat. Ok, vypadla elektřina. Výborně, vypadla elektřina. Nice. Nice, jako vážně. Jop, všechno umřelo. Internet taky. Ale povedlo se mi crash landing note a zdá se, že jsem se nezabil. Krása. Ale jelikož vypadla i komplet anténa, která byla na UPSC, což je divný. Tak kdo ví, jestli u nás nevypadl i vysílač. No dobrý, tak záznam jede, elektřina se zapla, ale než mi naběhne internet, tak mi to asi kopne. Úplně nejlepší modem, chvíli, no modem nemá konektivitu na vysílač teďka, no výborně. Takhle nechtěl stát blízko toho rotoru. Akorát, že tím pádem asi jsme přišli i o hosting serveru. Krása. Well. Jo, tak člověk si pořídí UPSku, pořídí si všecko a potom stejně ho nemusel vypadnout fakt prout na chvíli v celý vesnici a ještě nenajela anténa. Já nechci, aby to dnes takhle skončilo. A, počkat, možná. Já myslím. Hola. Má ho ve sklepě, já ti říkal, že ho má ve sklepě. Ne, ono tady vypadla asi elektřina v celý vesnici a bohužel to zrušilo i internet, na který byl napojený server, takže tak? Lovely. Pěkný. Server znova běží, myslím, že se můžete dokonce napojit. Server to nezrušilo, jo? No jako, on furt běžel, že on jenom vypadl internet jako vysílač. Takže u vás blízká, jo? Na Tatru se blízká, tak nějak. Dobrý. Tyjo, zrovna já jsem měl, že jo, crash landing, ty vole, a úplně vyskočím z helikoptery. Jo, já jsem to přežil, a jdou blik, vole, všichni vypadne světla, že jo, a úplně, zhaslo všecko prostě, se říkal, úplně jak v té helikoptéře, všechno zhaslo, jak mi zhaslo všechno doma. A Majku, ty nemáš svůj internet napojený na UPS? Ne, mám, že zhaslo světlo, ale počítač dál jel, že jo. Jo.
A právě sranda je, že já mám i anténu napojenou a modem napojený. Akorát, že potom kouknu na ten modem a jo, modem nemá konektivitu s vysílačem. No, dobrý, tak můžete se zpátky napojit, server jakože prostě zastavil se tam, kde naposledy jsme byli, tak uvidíme, co se stalo. No, já se možná rozsekám s tím míčkem. Já nevím, no možná spíš se všichni objevíme asi na základnách, ale tak můžete se zpátky rozrůst do místnosti a pojďme to dokončit, ještě zbývá půl hodiny do konce. Dobrá. Já si myslím, dobré, že ta dnešní party game už nemůže být zajímavější, jako. Hej, já mám, máme 24 tisíc! Já mám 24 tisíc! Yes! Kill them all! Postavte houfnice! Rasma nepatří nikomu. A nebo patří jim, jenom to není spotlý. Čekaj, já nejsem velitel. Jseš velitel? Hej? Já jsem hlasoval pro tebe. Ale já nemůžu stavět, teda Saš. No, já když nemůžu stavět artillery, takže jsem asi nebyl velitel? Ne, jsem velitel, what the fuck, tak se to buglo. Teď, jsem viděl hlasování, tam bylo. Nic, dobrý, Dobrý, rychle. No, hele, tak špatná zpráva, nemůžu postavit věci. Fajn. Jako houfnice nepostavím, je mi líto. Nevím, jestli nemůžete postavit dvě, jestli jste na základně v obraně, ale já to tu nemám. Jo, můžu stavit. Tak postav houfničky. No, hlavně divný, já vůbec nemám to kontextový menu. Když normálně. Myslím, že to a šel jsi na ten samej slot, kde jsi byl předtím? Nešel jsi náhodou na nějaký jiný? Jo, asi jsem na jiném slotu, no. No, tak to ti nebude fungovat, musíš mít na tom samém slotu, protože na ostatních byly vypnutý jakoby funkce. Ne, jo, byl jasný. Na aktivním slotu, byl na aktivním jo, slotu, ale byl tak na jiný. To nevím, co je za problém. Ne, jenom, že byl na jiném slotu. Tak počkej, jak změním slot? No, normálně se odpoj ze serveru, zase se tam připoj, nebo že půjdeš do lobby, takže se tam jenom zkoukni, jsi na slotu, kde je zapnutý AI. Tak, já potřebuju super, ženistu. Super, stavět základnu, obrana. Tak, a co z toho? Postav ty M119, jestli můžeš. Já mám pocit, že jsem byl... na tom slotu, kde jsi teďka ty, Lukasi. Jo, tak se prohoďte, to je jedno. Jenom musí být na slotu, kde je AIčko. Ne, já mám na obraně kulometný hnízdo, M2, pytlovou zeď, havarieru. No, tak to jsme na tom stejně blbě. Excellent. Excellent, yes. Yes. No. To já doufám, že to znovu nevypadne, tyjo. To bylo průšvih. Ne, pořád. Já pouze doufám, že to máš na záznamu. No, jako něco na záznamu bude asi. Já nevím, jak ti pomoct, tyjo, Glorine. Já jsem si spawnul někde, kdo ví kde, se základním gearem a nemám to menu vůbec. Tak restartuj hru. No, zkus se respawnout, ty se objevíš na základně potom. Jo, ano, ty seš teďka místo toho AIčka, co bylo původně to. No, ano, ty seš na jiném slotu, ty jsi měl být na Cčku, ne na Deltě. To měl být Charlie skupina, ne, ale to je jedno, už tam zůstaň, to by mělo být v pohodě. Po respawnu teda. No fire. Jo, už je to dobrý. OK, pojď. Zabíráme Rasman dle všeho asi. To, co utočilo mi na Nuro, to jsme přišli, co se dá dělat. Tak počkat, ale jestli to vyřeším jenom respawnem, tak to se připojím tam, kde jsem byl předtím, protože tady je 700 jenom. Tam jsem měl 11 000. To se mi líbilo víc. Já, no dobrý, tak se zkusil ještě rychle přeslotnout. No furt ty igla mempedy, tyjo. Ah, mají helikoptéru! Mají helikoptéru! Nehé, oni si jim resetovali všechny ty strong pointy, co jsem tak krásně zabral. Super.
Target that tank at 2 8. Shamali lost. Ne, dobili Shamali, bože. Target that chopper at 2 8. A po někomu sype i helikoptéra a já s tím moc nemůžu dělat. No, na mě tu zatím není. No target. Target that chopper at 2 7. Ty král, on to sype nahoru. Sundá, tak už nevím. No vymyšlíte v těch helikopterách. No ty ve, tady souboje, no, na kanóny, no. On to vyhrává furt, já nevím, proč se tam moje ajíčko není schopný trefit a to jeho, jo. I když asi jsem se trefil, protože padá, vypadá to. Nebo má v prdeli zadní rotor aspoň. Dobrý, pálí po mě AAčka, já defendím. Jo, špatnou stranu, já defendím k ním. Ha! Wow! Tak jsem vybuchnul. Kontakt naprav... Dobře, nevím, co mě trefilo, ale moje helikoptera se vypařil. Napravo od tebe byl kontakt, no. Ale to bylo skoro asi mě, jak to trefil tank, ale za letu? Další zamrdaný strong point, který nejde kapčenout. Ty vole. Jak moc velkou podporu můžu očekávat, když teď zaútočím na hlavní budovu Rasmanu? No máme tu furt jeden minomet, myslím. Lovely. Ale co měl offload, ty vole, to nevím, ty jo, asi mě trefil fakt tank ze země, nebo co, ty? Jako, já bych nejradši sedl do tanku a podpořil vás tanky, že mám strach, že oni prostě zlítnou z další helikopterou a potom jsme zase prohráli, že jo, já prostě musím do Heliny. Není cesty jinak. Potřebovali bychom anti-air, jako, aby byl na tom... Já jsem si koupil toho Bradleyka s tím Stingrem, nebo co to je. Jasně, no. Na to pomůže. Kde je teďka ten jejich vrtulník? Já jsem ho sestřelil. Tak to je dobrý. No to doufám. Tak kdyby náhodou přiletěl další, tak mi řekněte odkud. Já bych potřeboval aktuálně spotting k mé pozici, jenom sledovat, protože jsem aktuálně u hlavní budovy, zbývá asi tak půl minuta do té doby, než ji zaberu. A nevím, co se ke mně blíží a odkud. Jo, on se resetovali kanály. Myslím si, že by bylo zajímavé tady postavit tu protileteckou. Na, pod AA. Tak bohužel ten mortár na základně zničený. Taky mi do něj nešlo sednout. Team Red. 11, 12, 13, 14, 15. Já tady budu počát pomoct. Team Green, move far. 11 o'clock. Roger. Za chvíli bude další helikoptera na světě, už do ní běžím. Jak rozeznám jejich helikoptéru od... Ne? Tanku. Od co? Já nepoznám věci. Či jak poznáš helikopter od tanku, co? No. No. A! Ah!
Já nějak nechápu, ale... Jako na tom radaru vlevo nahoře, nebo na čem, pro boha? Hlavní budova tady v Rasmaru vyletěla na luftu, já tu pak potřebuju pomoct helikoptera, po mně hází Hellfire. Generále, já jsem dvojí. Manual fire. Jo, helikoptera jich ve vzduchu, no. No. Já hlítám. A nejen helikoptera. Ale. Vem si Stinger. Jsi v hlavní budově, tak si můžeš mi koupit Stinger. Negativní, já tu mám tank před dveřma. Pomoc. Dobrý, APC. Já se koukám směrem k Rasmaru, ale nevidím. Nevidím ten vrtulník. Po BVPčku letí Hellfire. Dobrý, je dead. BVPčku je dead, ještě si tam blíží tank, ale ten je hrozně daleko, jsi v pohodě. Lovely. Dobrá, beru Stinger a pokusím se ti hodit něco na tu halinu. Jaká je pozice? Heliny u západní od Rasmanu, na konci run V. Tam asi nemám dohled, nejspíš. No, to by ti šlo loknout jenom přes AIčkový menu, jako bys by jim vybral cíl, no, asi. Helikoptéra zasažen. To co bylo? Helikoptera klesá, asi bude crashlandit. Ale... Proč? Já jsem po ní nestřílel. Já jsem po ní vystřelil Stinger. No target. Máš ho, je dole. Nice. Yes. Pálím tam hydry, abych ho dotáhl. Rozumím. Jdu zpátky pana Karla. Slyším ty hydry. Tak jo. Rasman je náš. Jak se tady staví obrana? Musel bys být u strongpointu a nezabil jsem ho, takže buď ještě padal na padáku, anebo dělat to pekla štěstí. Uslyším helikoptéru naši? Jo. Jo, to jsem já, ale budu muset přezbrojit. Blíží se k tobě BVPčka. U strongpointu jde postavit obrana, ale to bys doporučuji na ty východní, co jsou na tom kopci, ty mají výhled. Jo, tak mě trefila nějaká raketa, asi vrtulník. Ne. Vrtulník nemají ve vzduchu teď, my jsme ho sundali. Jo, tak nějaká raketa... Tak nějak... Směrem od severu. Jedu k východním strongpointu. Severu Rasmanu. No něco mě jako určitě trefilo. Jako hele, to ti rozporovat nebude. Jonas tě zabil. Ne, Jonas byl zabil. Mě je to hrozně blbý je takhle týrat s tou helikoptérou, no ale oni prostě... Oni týrali nás, to je přesně problém, jako... Ale příští PvPčko bude muset probíhat jinak, budeme si muset udělat jako... Pravidla, ale že jo, oni prostě mají o hráče víc, takže zase jako prostě ono je to blbý balancovat. Oni na začátku díky tomu hráči navíc dokázali víc šturmnout prostě ty města, takže měli lepší ekonomiku. No, ale my jsme se zmohli, i přesto, že nás šikanovali té 72. My jsme se zmohli kvůli tomu, že prostě voje můj Apač najednou byl schopen nést tyhle 24 Hellfireů taky v jednu chvíli, jo, to taky není úplně fair, ale oni si taky umí načítovat ty střely, nebo načítovat vůbec stejným způsobem, no, jenže ten Apač je prostě lepší na ty Hellfirey, než oni mají ty ataky, nebo co to tam vlastně, no to jsou šturmy dokonce, ještě já nevím, co tam mají za rakety na ty M24, ale za ta M24 může vyhazovat paragány po mapě, jo, on kdyby Waffle byl chytrý, jak tam naloží vždycky 6 AIček a někde je hodí jako paragány prostě po mapě a potom nám je posílat do týlu do měst, stejně jak jsem to dělal já, že jo, když jsem je tam posílal teda pěšmo. Ale to je kvůli tomu, že ta moje helikoptera to neumí, no. Já tady nahoře aktuálně stavím jakoby docela protileteckou. No, postav tam i nějaký gigly spíš. Hele, potřebujeme zautočit na Muladost. Kdyby si z Glorine vzal možná helikoptéru, klidně Littlebeard nebo něco z AIčky a letěl jim prostě zautočit na Muladost nebo Gaspandy, bylo by to ideální. Target that AA launcher at 2-8.
já bych tě tam klidně i dovez, ale já mám prostě strach, že se jim zlítne další helikoptéra, tak nebude to mít do tady hlídat, no. Trojnožka tou je... No já uvidím, co se dá dělat, tak proti... každopádně... To moje, proti... Jo, to je to účko normálně, to je proti tanku. A teď stojí na místě, pásy se mu točí a... je to divný. Jo, mají další helikoptéru. Můžeme? Target that, no target. Takže to šamali získali zpátky, no ale držíme teďka jako větší část mapy, jeden, dva, nebo počkej, jeden, dva, tři, čtyři, ne, jeden, dva, tři, čtyři, pět, a pozor, mají něco u Rasmanu, u tebe kousek. Já slyším, ale já nevím, jak se vylejzal z tohohle. Odkaď, tam. Já slyším, že jsem po mně něco kropil. Jo, u strongpointu, vidím, vidím, hele, hodím tam hydry, jo. Target that car. No target. Tamhle zase. Tak se na to podíváme. Mám pocit, že jsi to vymazal. Byl to ty, že jo? Jo. Bylo tam to naše, tam bylo to ukořistěné hamvíčko jejich, který asi narvali ajíčky a poslali to tam. Jo. Manual fire. Co je nejlepší protipěchotní obrana? 50ky, no. I ty kulometná hnízda nejsou špatná, protože z nich se trošku hůř vystřelou ta AIčka. Ježíš Maria, on tady se dělá, že jsme v BVPčku a jeho. Jako já ho nechci offnout, mi to přijde nefér. Ale... já jako... Hele, tady ale můžu stavit granátomety. Jenom jako na oni nejsou špatný, když už spotnou, no. Já sem dám dva, všechno to má automatické AIčka, nemusím se tady starat o AIčka. No, můžeš, hele, u každého strongpointu se ale postaví pouze dvě AIčka na obranu, jak bys tam musel dát vlastní. Ne, mně se jí tu spanul 2, 4, 6. Jo, tak to asi vyplýtvalo z těch ostatních kolem, no. No target. Oni chudáci vždycky vyskočí z těch vozidel, než je trefí ten Hellfire, aby se zachránili. No, potřebujeme udělat obchvat, takže útok buď na Gaspandi nebo Muladost, případně zkusit Chamali zase, no, ale tam to teďka docela drží, mi přijde. Tak já to tam točit na Chamali. Target that AA launcher at no target. Já se tady do těch vozidel naházet nějaká to, nějaké vybavení. Zjistuje tady něco jako... Nedá? Počkej, co jsi teďka říkala, jsem neposlouchal, sorry. Dá se do predlíku naházet vybavení. Mají dvě helikoptéry, dá se do něj naházet vybavení, mají dvě helikoptéry, jedna míří Grassmanu. Rozumím, mezi. A druhá pravděpodobně na mě útočí ze zhora na Chamali a tata oblítá. Tak uvidíme, co umí udělat protiletadlová obrana no statická. Target. Já zatím ustupuju. Já to stahuju do stromu. No a hlavně nebuď v vozidle teďka, tě neochráním. Rozumím. Já tady s vozidlem zajedu mezi stromy. No já nemám ale Stinger u sebe, to hájit. Tady je nejhorší ta cesta. Druhá helikoptéra přelítává k Chamali z westu. Díky, ze západu. Jednu jsem právě asi sestřelil. Jo, jo, vypadá to, že se. Rychlej než je zdravý.
Jo. Já se jdu přesunout na Šamaly. Jasně. Doufám, že to bude relativně bezpečné. Cancel manual fire. Mají ty jejich rakety nějaký naváděný střely? Ještě jednou. Mají ty jejich helikoptéry nějaký naváděný střely? Mají. Mají. Jo. Právě jsem jednu potkal. To tě sundala ta helikoptéra. No. Jo. Jsem doufal, že mě varoval, že nalazíš do vozidla, když tam je, no. Jo, pojďme. Ne. Mrý wafle dead. No, letím na tu druhou čopu. Manual fire. Rozumím. Target that. Truck. Po druhý čopě aktuálně pálí protiletecká. Target that. Tank. No target. Enemy truck. 0407. Dobrá, po té čopě asi vyletěl tak něco jako 6, možná 7 Stingerů teď. Target that tank at 2. Target that. Target that. Target that. Target that tank at 2. 1. Podle všeho bohužel ale přežil. Doplňuje se ta stacionární obrana automaticky. Jakdy? Au. Myslím, že Jonathan spadl s tou helikoptérou. Ne? No jo, ale právě mi dal jedničku. Ale nevím, kde s ní spadl upřímně. No target. Dobrý, já se letím přezbrojit. Glorine, jak ty seš na tom? Utočíš někde? Jo, já jsem teďka se přesouval směrem na sever zase k Rasmanu, protože já s vrtulníkem nikam nedoletím. Bych se rozsekal asi hned. Já mám peněz vůbec, že bych zkusil taky vrtulník. No to zase není tak těžký, no, ale potřebujeme zabrat aspoň ještě nějaký jedno město. Já tam teďka mám AIčka u Gaspandy, nebo co to je? Ano, Gaspandy, už se tam blíží, aby to zabrali. No, jak moc podobný je tady lítání s helikoptérou v trojce? Úplně stejný v podstatě, jenom ty helikoptery jsou trošku víc takový jako těžkopádný. Víc jakoby je to takový klouzavý, ta fyzika je taková míň a jako rychlá, jo, je to takový všechno trošku rozvláčněný víc. Mhm. A co se týče toho Apache, tak je dvoumístnej? Jo, Apache dvoumístnej, klasicky. Super, tak jak to... Ale jestli chceš Apache, tak já ti ho klidně dám ten svůj a vzal bych tu helikopteru a začal jim dělat tu záskodnickou činnost do týlu, protože... Okay. Už máme 15 minut do konce a musíme zabírat. Ten emblem tady je čip. Můj není. Tu není. No, prosím, emblem tady. Jako, že bych koupil, možná tam máme AIčkovej. Možná je tam AIčkovej, že z té jedné skupiny. Jo. Jseš na FOBčku? Nejseš. Je, tady tam moje spadlá helikoptéra, to by se možná ještě dala salvič. Ty už jsi malý? Majku? Ne, já jsem někde v týlu, počkat. Bika se snaží dávat rozkazy, nejde mi to, nechápu proč. Ok. Ale já jsem dal AIčku minut, rozkazy. Mám 15 minut, já mám 17 000 s tím... Jo, hele, klidně ti přidám Apache a půjdu udělat ten výsadek, jako, jak chceš. Já jenom nevím, jak se funguje ve dvou posádkovém stroji. Tam, hele, je upřímně lepší tam mít AIčko. Jo. Prostě ty mu jenom vybíráš jeho cíle, dáváš v rozkaz fire. Až tam někdo jede na motorce. Já nechci sundat týpka na motorce Hellfirem. Jo, oni nám k těch v Rasmanu koukám dobývat věci. Sundej týpka na motorce. V tom Rasmanu kde?
na letišti, tam je nějak, tam prostě jsou rozlítaný takový. Chceš teda tu helikoptéru, jo? Jo, zkusím jí. Dobrý. Tak já ještě rychle hodím pár Hellfireů, když už jsem ve vzduchu. No target. Target that truck at 3-0. Target that truck. Target that truck at 3-0. Target that truck. No target. Target that truck. Target that truck at 2-8. Target that truck at 2-8. Target that truck. No target. Target that truck at 3-0. Nechem počítání opravdu. No target. Je hodně AA launcheru. Tak, jdeme na přistání. Koukám, opustili vozidla, že ty pochopili, že to nemá smysl. Majku. No. No. No target. Slyšíme se. Ano, povídej. No target. Slyšíme se? No nic, tak asi remíza, no. Hele, jestli nevadí, tak ještě bychom to těch 11 minut do toho konce dotáhli. Jo, ale nám se to buglo, nevím jak vám, ale nám to nefunguje. A co nefunguje? Nejde nastupovat do vozidel a AIčka tady do sebe bouraj a vůbec nereagujou. A co chceš postavit za hledu? Počkej, tak to potvrdím s klukama, my jsme zatím už taky se nevšimli. Pánové, prej se nějak začali bugovat AIčka, vypadá to, že server chcípe, no. Not. Myslím, že trochu dostal taky kopanec, jako. OK, server si se mnou úplně nepovídá, možná se začalo bugovat, čověče. Pozorujete nějaký problémy s AIčky? Jo, stojí na místě, co? Už to vidím. Man, 10 o'clock, 100 meters. Vím, je to, že všechny vypadá, kdyby zamrzly takhle. Jo, no, tak jo, tak je konec, přátelé, ten server co chcíplo z toho výpadku, zdá se. Přece jenom jsem chvíli doufal, že se přesně tohle nestane, ale stalo se. Jej. No nic, tak to jdem přátelé asi odpískat. Takže já se ještě podívám do skóre, když tak běžte za nima dolů, teda, že teda finišujem. Já si tady teda přistanu a dneska končíme, no. Tve, to mě štve. Technické problémy nám asi zabránili to pěkně dokončit. Dokonce moc nezbývalo. Ty už jsi zabil server. Cože? Ty už jsi zabil ten server úplně? Ne, nezabil, on se se mnou vůbec nebaví, že on vlastně. Tak teď právě crashnu. No já mám žlutý řetěz, no. Já jim to doříct, že pískáme teda. No, vypadá to neutěšeně. Tak jo, takže já tady ještě zobrazím statistiky a s tím se půjdeme loučit i do videa pomalu, ale jistě, takže ještě si řekneme pár slov k akci. Takže Glory ne, když tak skoč taky dolů za nima a tam si dáme nějaký debrief. Já jsem jim řekl, že můžu za náma. Aha, oni jdou sem, okej, okay, dobře. Okay. Taková zrada, tyhle. Ale 10 minut naprosto... před koncem. Ale máme nádherně teda. Jako dobrý. Rozdělený skóre. 1-2. Tak přátelé, já tady teda vítám celou protistranu do finále videa, takže ještě teďka zobrazuju teda skóre, aspoň na konec se mi teda líto, že server se z toho zhroutil, ale prostě výpadek elektřiny zdá se, že ho
trošku jako ta mrtvička přišla a teď už se projevila úplně. Do příště, co se týká PvP party game, tak si bude muset dát nějaký pravidla, protože ty helikoptéry tu akci trošku jako kompletně otočili, že jo? To jo, no. Nejdřív jste měli, že jo, navrh vy, jelikož jste měli první helikoptéru, takže my jsme vlastně v tu chvíli nemohli kupovat vozidla, hlavně my jsme v tu chvíli měli zabrná. My máme jenom emíčko a to má jenom 4 řízené střely. Já vím. Helikoptéra až po tobě. A taky já jsem o něj hned přišel a pak už jsem hodlou ho neměl a byl jsem v tanku. My jsme právě nevěděli, jak vy jste na tom ekonomicky, protože my v okamžiku, kdy vy jste v podstatě na nás přiletěli tou první helikoptérou, tak my se postavili teprve budovu na těžká vozidla, jakoby jo. Jo. Takže my jsme byli úplně v loji. Ale jsme už ničili předtím, než jsme my postavili helikoptéru. Hele, jako byl tam fakt malý časový rozdíl, jakoby jo. Že já jsem v podstatě si postavil ten Abrams, jako s tím, že jako vyjedu, někoho z vás jsem tam vypnul a potom jako asi 5 minut na to, tak už tam jako byla ta helina mi přišlo, jo. Možná už se mi to trošku v hlavě jako míchá. Ne, nicméně, to se tam byl já s Bevkem. Nicméně já jsem právě koukal, jo, mimochodem to jsem po tobě střílel, mám to v záznamu a ty projektily lítaly do tebe a prostě mizely v tobě, to bylo krásný, jsem si říkal, ty vole, ochuzený uran, on papa, ochuzený uran, co to je toto? Nic, ale bylo to awesome. Nicméně právě potom teda z ty helikoptéry z toho udělali jako no fly zone, nebo prostě nemožnost používat techniku jak pro jednu, tak pro druhou stranu. No to jo, to nebylo ani vidět ten vrtulník z dálky, no jak. No právě, a my zase, když jsme se snažili sestřelit tu vaší první helikoptéru, tak třeba tady Glorin si na to vzal, že si koupil speciálně za poslední peníze, co měl, že jo, M6 Linebreaker. S tím, že jako teda má ty Stingry a vy jste ho vypli těma raketama úplně jako na trojnásobnou vzdálenost, než on byl schopen třeba zaměřit. Ne, já jsem ten Linebreaker potom rozstřílel tankem, on stál u hlavní budovy zaparkovaný, neobsazený. To byl až ten druhej možná. Jiný, no. Glory, ne, jestli klidně mě oprav, ale mám dojem, že poprvé tě zničila právě střela řízená, ne? Je to možná, já nějakého hamlíka jsem se sundal na dálku, no. A ten Linebreaker, on nedokáže lokovat ty vrtulníky na velkou vzdálenost. Ne, ne, ty Stingry mají omezený dostřel, že jo? Aha, ne, Hellfirey a ty falangy nemají, jo, omezený. Mají na 8 km, no, Stinger aha, na 2,5. Glory, nebyl jo, to samý ty Eagly, že jo? No, ty Eagly, to bylo pek ničemu, no. To vůbec, ten vrtulník ty zlítá nad naší základnou a ani jedna raketa nevyletěla od naší základny. Hele, já jsem to chvílema feeloval docela podobně. Ale oni mají omezený dostřel a no, musí mít naspotováno, no. Potom v jednu chvíli někdo z vás tady už v té závěrečné fázi tam letěl s helikoptérou nad tím letištěm a z jednoho toho strongpointu na něj vyletěl asi 6 Stingerů. Já to tam tak zakempil s týmo. Já jsem si řekl, že tam udělám takhle jako no fly zone. Ty a no. Michael, kolik spotřeboval Hellfire na to, jak jsi mi tam vypnul tu T-72 u toho faláru, nebo co? Hele, to bylo? Hele, hodně. Já vím. Poslal jsem na tebe asi 6 a potom jsem konstatoval, dobře, ten si zaslouží žít a že vlastně už jsem to rejkal. Ne, ale ten tank vybouch, akorát jo. Já už jsem v něm nebyl, no. Jo, tak jasně, no, já jsem si potom všiml, že vy jste začali opouštět ty vozidla, než abyste vyletěli do luftu. Ne, jo. On mě, ty jsi mě trefil, no, a já jsem byl aha. Daleko od servisní budovy, tak jasně. Jsem musel vyskočit. Já jasně, jsem, jasně. A on potom no, to jsem ani neviděl. Anyway, jo, do příští party game, hele, tohle to, že jo, nějak případně vyřešíme, že si řekneme, že se budou třeba používat jenom transportní helikoptéry, nebojový a tak dále, aby to bylo víc na té zemi celkově, jako... A nebylo to prostě tím, že jakmile se dostane helikoptera do vzduchu, tak prostě vozidla jsou trošku jako v problémech zásadních. Existenčních. Malinkých. No. Nicméně musím říct, že v té první půlce jste na nás fakt strašně tlačili, protože my jsme v podstatě jako zabrali 2 města. A potom právě jako jsme tě horko těžko viděli na tu těžkou budovu a právě potom já jsem tam vyjel a úplně zděšeně jsem viděl, že už máte BVP dvojky. To znamená, že už taky máte těžkou budovu na vozidla. A potom se to tam už začalo o ten Rasman jako sekat a my jsme v podstatě neměli kam postoupit, protože bas tam byl tak opevněný, že tam jsme vůbec nemohli. Takže jsme tam zkusili ještě vlastně na jihu zabrat ten falar. Aspoň ajíčky se tam prosníkovat, tak je vyšlo trošku, nevyšlo, v mém záznamu vidíte. No a potom už prostě se to tady začalo na ty helikoptéry, jakoby všechno řešit. A artillery taky chvílema, co jsem viděl.
Takže bylo to taky všelijaký. V každém případě, máte k tomu ještě někdo něco, co byste teda rádi řekli, nějaký zážitek, nějaký bug, nějaký problém, teda kromě těch úplně jasných se serverem, co se teďka staly na konci? Mě vadilo to, že když jsem byl za tu radio, jak tam na tom letišti, takže jak jsme posílal tu raketu, tak jsem stál za budovou a ten tak vybuchl za tou budovou. Jakou raketu? Z helikoptéry nebo ze země? Jo. Tak to nevím, to já, že jo, ty dopady těch raket vůbec nevidím, tam je člověk jenom pošle, ona... Já jsem viděl jenom, jak prostřela budovu a zabila mě. To je zajímavý. No to by se teda dít nemělo, normálně ty střely by měly mít hitboxy na věci kolem sebe. Možná to byl nějaký desync serveru, kdo ví. V každém případě dobrý vědět. Za mě osobně, pokud by se dalo vypnout ten mod na dynamický dohled, aby se dal prostě ten dohled dát staticky, protože častokrát se stávalo právě, že slyšíš helikoptéru, ale nevidíš ji. No, ale... Nebo vidím ABMs, bliká, je vidět, není vidět. No, jo, no, to jsem taky, když jsem v tom ABMsu vás tam zaměřoval na tom letišti, jsem měl úplně ty samý problémy, to bylo. Nicméně, ne hele, v tomhletom herním režimu to nejde jinak než tím modem. Hele, mohli bychom ho nastavit tak, aby měl teda statický dohled pořád, ale nemohli bychom ho potom změnit. Takže kdybyste měli špatná FPSka, tak byste ho měli prostě špatná FPSka s tím dohledem. No. Jo, není problém se domluvit a prostě mít všichni třeba dohled na 4 km fixní, jo, to se dá. Nicméně potom se může někomu stát, že prostě bude bojovat ve městě na 200 metrů a bude mít 10 FPS, protože prostě arma. No, takže jenom jako na to upozorňuji, proto je to dynamický, aby se to přizpůsobovalo těm FPSkům. Ve Warfareu, kdyby jsme hráli, tam to problém není, protože tam si ho můžete nastavit, tam je to integrovaný do toho módu. A bohužel tyhle ty Arma 2 módy, které tohle to uměly fixnout nějak dynamicky, že bychom si ho přidali jako addon do modpacku, k němu se už nedostaneme, protože byl zrušený Armaholic, takže v podstatě veškerá addonová kolekce všech módů pro Armu 2, Armu 1 a tak dále umřela, takže k těm datům se nedostaneme, takže máme prostě jenom to, co je, no. Jinak ještě tady do příště zjistím, proč to vás některý vyhazovalo, proč Roji se tady nakonec nemohlo zúčastnit a co tam teda bylo za špatné soubory. Já teda ještě taky na serveru zkusím vlastně přeinstalovat všechno a stáhnout znova ze Steamu, aby tam byla poslední verze, protože ten můj server byl teda ty data, jak byla před rokem a něco, na té poslední party gen se nic neměnilo, takže třeba by možná vyšel nějaký mini patch. I když čekoval jsem to, jako dával jsem jako updater před startem party game a jako bylo to v pohodě, ale jo, snad teda ty problémy, co dneska jste zažili, tak příště už nebudou a budeme případně i ve větším počtu. Tak, ještě někdo teda máte něco, co byste chtěli dodat? Bylo super po dlouhý době zahrát Armu na víc než 100 FPS. Jo no, nevím jak vám, ale mě to běželo úplně krásně a i teďka tak prostě jako 90 plus FPS, to je tak krásně plynulý oproti té trojce. Nádherný to je. Jo. Jelo to dobře a jsem se bavil, bylo to fajn, to zase někdy. Až ten konec vrtulníky. No, ale tak tam jsme to měli spíš víc rašovat s pěchotou, no, ty města. Ale jsme furt chtěli jezdit vozidly a to ale bylo já dobře. Ale já jsem si koupil jedno, tyve, jak se to mne, jedno Hamvíka? No. A jsem si koupil jedno Hamvíka prostě s kulometem a s tím jsem udělal třeba 3 města. Jo, já jsem na začátku BTR 60 dobil asi 4, možná 5 měst, jako na Garu celou jsem tím dobil. Mm-hmm. No. Pak vlastně tam na sever, co tam je Gospandy a Nur a tam ty věci, všecko s BTR 60. Jo, ona má dobrý, on má ten KPV teč, ne, počkej, jak je matinku? Jo, KPV tečko, no, 14 půlka. Pak má ještě ten kulomet, no. Jasně. Jo. A ty lehké vozidla tím sundáš úplně v pohodě. No, to je ještě větší ráže jak ta 50 z jeho západní, ona má sice horší balistiku, je horší dostřel, ale je to větší ráže jak na ty kratší. No, prostě na těch 500 metrů je to dobrá věc, no. Nicméně z mýho pohledu dneska na té party game, co mě strašně rozesmálo bylo, teďka nevím, jestli to byl Glorin nebo to byl Lukasl, jak jste se kousek od našeho FOBčka přestřelovali v těch kopcích, jak tam chudák Lukasl přijel s tím Hamvíkem a někdo k němu přijel s tou Birdem dvojkou s raketama, zpřejel ho, nastoupil do toho jeho Hamvíka a odjel, to bylo úplně... Jsem dostal raketou do toho Birdema a chtěl jsem bodit co nejrychleji.
No. Jako, mimochodem, zrovna jsem se na tebe díval javelinem, ale prostě nechtělo tě to loknout v tom hanvíku, furt to lokovalo to Bardem, teda to Bardem 2 vedle tebe, že jsi to obrovský štěstí, ale jako bylo tak komický, jak prostě slyším Lukasla, jak říká, bože, on mě chce přejet, on mě přejel, a říká, já na něj, a teď ti krade auto, dobře. Vár. To bylo poprvé, ale od té doby jste mě přijížděli furt. Vás baví po mně jezdit, nebo co, ty vole? No. Ty jsi tam kempil, ne? Ten Rasman celý. No většinu, no, ale no, taky tam, jako... Přijížděl u těch dvou čeků. Reálně, já jsem byl kulkou zabitej za tuhle hru dvakrát, jinak jsem byl pokaždý přejetej. Lukas, jak si ti to líbil, že jsem tě naháněl tankem? Ty vole, bude se mi o tom znát ve snech. Já jsem se Lukasla zase snažil zachránit javelinem, ale ty jsi vždycky tak ideálně zajel do toho města, že prostě na tebe ten javelin nevztratil lok, no. To jsi měl taky štěstí, mimochodem dostal. To je... Na jakou vzdálenost ten javelin lokuje? Cirka. Ten javelin, myslím, potřebuje 6 nebo 5 vteřin na zaměření a musí to... Vzdálenost. Na 4 kilometry. Pěkně. To lokuje na 4 kilometry, ale musíš toho nepřítele opravdu držet úplně v centru té obrazovky a jakmile ti prostě vyjede, tak zase ten tak celý lokuje znova. Jo, já vím, no, anebo zajede za křaky, že? Jako prostě, že jo, ty lokuješ tank a ten tank projede kolem lampy, že jo, ta lampa ti na chviličku ten line of sight přeruší, takže konec, lokuje znova. No. A nebo keř, ano, to byl taky problém. Tak jo, pánové, takže já doufám, že jste si tuhle tu akci užili. Budu se těšit, že v tomhle ne-li větším počtu dorazíme i na nějakou nadcházející akci, kde si teda dáme nějaký teda ty limity na ty helikoptéry, aby to bylo víc o těch pozemních jednotkách a nejenom po sobě házet teda řízené střely. Protože třeba kdybychom hráli Černarus, že jo, Ruská federace proti americké marině, tak tam by to bylo ještě horší, protože tam jako i Rusové mají K-52, tam má 12 Vickerů, že jo. Zase, že jo, Západ tam má Apache a Cobru, že jo, který mají se Hellfirey. Nebo právě i Sunwindery, takže no, s těma helikopterama je trošku komplikovaný kvůli tomu balancu a na tom ještě případně do příště zapracujeme. Tak já vám teda ještě jednou děkuju, že jste tady dneska byli, doufám, že jste se teda v rámci možností bavili, omlouvám se teda za pád serveru, akorát, že zasáhla toho trošku vyšší nějaká tadyhle entita v tomhle ohledu a jo, budu se na vás ještě někdy příště, čau. Taky díky, čaute. Příště, zarec. Jde se fanfárově, ahoj.